A krásný, příjemný, dobrý večer, vážení přátelé, vám všem, kteří jste přišli na náš speciální sobotní stream s hostem, kterým, než vám řeknu, kdo to bude, tak samozřejmě, no, vy o tom samozřejmě víte, přátelé. Takže nás dneska čeká opravdu zajímavý večer, si myslím. Ale rovnou řeknu, že ještě si chvilinku musíme počkat, protože Víťa ještě zalejvá kafe. Takže my jsme tady řešili technické teďka věci ohledně připojení a tak dál. Ale již brzy bude zpátky, protože, no znáte to. Někdy halt člověk pro jedno nestíhá to druhé. Takže jsme se nakonec propojili, spojili, nešli nám nějak kamery a teď už to jde, dokonce tady přeletěl vrtulník, prosím vás, nad náma. A tak tedy jsme tady teďka živě. A než Vítě dorazí, tak první trička už jsou poště, takže příští týden, vážní přátelé, vy, kteří jste si napsali, obdržíte trička s logama, s logem, jak jsme si už ukazovali nejednou. A to je takový poděkování toho ode mě pro vás. A chci vám říct, že dneska v současné době našich odběratelů je 61 660. Krásné to číslo. Díky za každého z vás, kdo jste si dal odběr, kdo jste si dal zvoneček, za každého, kdo jste třeba přispěli na provoz tohoto kanálu, což je strašně důležitý a za to vám moc děkuju prostě. A i za to, že prostě tady necháváte ty palečky nahoru a sdílíte naše videa dál, ať je to na Facebooku, na Twitteru, nebo já nevím, kde jste všude možní, a nebo mailem pošlete link, odkaz na to video někomu a řekni, hele, podívej se, to tady ten pán mluvil docela zajímavě, nebo ta paní. A tím vlastně pomáháte šířit ty informace, což je moc a moc důležitý. A protože Vítě už přišel, tak já mu samozřejmě hned dám slovo a hned ho zavalím s důležitou otázkou. Sladíš kafe? Ano. Tak to je skvělý, já taky. Přátelé, no vidíte, toto by mohla být první otázka tady do chatu. Mezitím, než se rozehřejeme, tak a budem. Víťo, dneska je to celý tvoje a já jsem neprozradil téma, protože si myslím, že to je prostě od tebe specialitka, která to téma je podle mě velice důležitý, pochopení vůbec toho, co se děje ve světě, v Evropě a tak dál. A má bohatou historii. A víš co, je to tvoje, Vítě, pojď, jsem moc rád, že jsi přišel. Já jsem rád, že jsi mě přijal mezi své hosty a zároveň bych chtěl uvítat i posluchače a pozdravit se s nima, jako s fandama našeho TV Bureš, aby nás bylo stále čím dál tím víc a aby jsme se spojovali, no, udělali sílu, kterou potřebujeme na budoucnost. A v podstatě chtěl bych jako vás všechny poprosit teď o trpělivost, protože se pustím do výkladu, který jsem si vybral z toho důvodu, že používáme ve velkém dva hlavní termíny. Jo? Rusofobie a deep state. A v podstatě vy víte, že se zabývám tou otázkou té minulosti. A mě to nedalo, tak jsem začal prostě sbírat nějaké materiály kolem těchto dvou, bych řekl, výrazů s tím, že si musíme ozřejmit vlastně o co jde. Já jsem vždycky z minulosti už měl několik výkladů o rusofobii, jak vzniká, ale nejdřív si řekněme vlastně, že my nesprávně používáme ten termín, protože my ho používáme, ten výraz rusofobie, jakoby prostě něco nenávistného a tak dále. A ono je to trošku hluk. No, rusofobie je de facto, když se podíváte do slovníku, tak je to chorobný strach z Rusů anebo něco ruského. A de facto je to základ toho,
No potom se to užívá proti Rusům, že jo? A protilehlou stranou je to rusofilství, takže na jedné straně rusofobii a na druhé straně máme rusofilství. Jsou to de facto dvě protilehlé strany, které jsou obě nebezpečné tím, že jsou nekritické těm událostem, o kterých potom v obě nějakým způsobem ty strany polemizují a pojednávají. A proto by jsem byl strašně rád, aby jsme si uvědomili, že de facto rusofobie, která má nahánět chorobní stran z Rusů, kterou vlastně jako politický nástroj začali používat Angličané začátkem 19. století, tak de facto oni opírají se o toto tak a rozšiřovali tu rusofobii, rozšiřovali po Evropě, vyvolávali tím ten strach z těch Rusů, tak vlastně ty národy Evropy jakoby postupně připravovali na tažení proti Rusku. A když jsem se díval do té historie, tak, která souvisí i s dneškem, tak skutečně ty Angličané vždycky to takový ty rozčáty v pozadí, který podpichují ty druhý, aby oni se porvali v jejich zájmu. Ta rusofobie právě jim nejvíc k tomu z toho posloužila, zejména v době na začátku 19. století, kdy řešili jeden velký problém. Za prvé, víte velice dobře, že na konci 19. století, 18. století 13 kolonií v Americe povstalo proti vládě Anglie, respektive Velké Británie, za svobodu, že jo? A v té době de facto toto povstání podporovali dva státy, Francie a Rusko. Jo? A vlastně tahle ta podpora stála potom v budoucnosti Napoleona i Pavla v zásadě život. Napoleona ani ne. U Napoleona to byl potentát na konci 18. století, kterému se vyhnul jenom díky tomu, že ten jeho kočár nejel v tém časovém limitu, jak měl jet. A Pavla jako takovýho nechali uškrtit. Zatím nechám kdo, ale dozvíte se to vlastně v souvislosti, až budu vysvětlovat ten deep state. A oni, ti dva, byli nepříjemní Angličanům nejenom kvůli těmto koloniím, ale i kvůli tomu, že Pavel a Napoleon, o čem se málo píše v literatuře, se domlouvali dokonce na společném tažení do Indie. A Indie v té době byla taková ta, až do dneška, do nedávna, byla perlou anglického impéria. A to se teda jako Angličanům nelíbilo. Po druhé se dostali do křížku Rusové z Angličana po napoleonských válkách, když de facto Angličané si, tak jako vždycky, ti druzí si přisvojují vítězství u Waterloo, přitom podle některých těch vojevůců a memoárů se píše, že významný podíl tam sehrála ruská armáda, že tím se nevylučuje, že ty Angličani se nepodíleli minimálně stejnou měrou jako Rusové, ale to, že ty Rusové museli mít větší význam, je i to, že vlastně v té době po porážce Napoleona Rusové se stávají státem, impérií, která ovládá a diktuje politiku v Evropě. To bylo to, co velice Anglii vadilo a vlastně proto hledal ten nástroj, jak to Rusko oslabit. A skorou okolností u Kutuzova ve štábu byl pozorovatel plukovník Wilson, který, když se vrátil do Anglie, tak vlastně se postupně začal projevovat svými články jako rusofob, kde popisoval prostě barbarství a život v Rusku a podobně. Dokonce někteří říkali, že se z něho stal cyklon rusofobie, jo. A nakonec on napsal knihu, která v překladu zní Náčrt vojenské a politické moci Ruska. Jo? Byla vydána v angličtině v roku 1817, de facto posloužila jako základ pro tvorbu potom právě té anglické rusofobské politiky a víceméně
i politiky v celé Evropě. Díky tomuto materiálu právě začali Angličani ve velkém prostě ty národy Evropy jak si varovat před nebezpečím Ruska a tak dále. Z toho důvodu i Alexander I. třeba stáhnul veškerá vojska z Francie a stáhnul i z jiných území. To by prostě prokázal, že nemá zájem prostě o to, aby obsazoval evropská území další expanzi ruského impéria. Nicméně mu to nepomohlo a ta rusofobická politika se vedla. Ani jeho syn Nikolaj I., který potom se snažil zabojovat body ve prospěch Ruska na dvoře Viktorie, tak neuspěl a nicméně ta nálepka toho nebezpečí toho ruského impéria tady byla. Je zajímavé, že do té doby vlastně Anglie se stala jedním z největších impérií doby, a dá se říct do dnešního dne, ale poukazovala ve velkém právě na to Rusko. A v návaznosti na to si jenom připomeňme, že díky této rusofobii se podařilo Anglii de facto krásně zorganizovat tažení na Krym v roku 1854 a 1856, kde po těžkých bojích nakonec se spojenecká vojska Anglie, Francie, Španělská, Řecká a Turecká a Pruska, takže vidíte, že už to byla jakoby světová válka, tak se stáhli po vyčerpání. Nedá se říci, že by Rusové vyhráli, ale dá se říci, že je vyčerpali, unavili a oni vlastně sami museli to uznat a stáhnout se. V té době dokonce i Turci podepsali smlouvu o průplavech a od té doby ta smlouva je dodržovaná. Vítěl, můžu chvilinku technickou, můžeš malinko blíž k tomu počítači, ono občas nám vypadává mikrofon, víš? Kdyby jsi se trošku přišoupl blíž. Tak já se přišoupnu. No, to bylo pěkné. Jo, a myslíš ty prsa? Ne, ten zvuk, promiň. Aha. Jo, je to lepší takhle, ono fakt někdy... Dobře. Já už si tě tady naladím trošičku, hodím si tě níž, abys tu hlavičku měl tak pěkně, ano. Tak, skončili jsme u těch průplavů, jo, teda. No, takže vlastně v té době de facto chytila jedna zásada, která se byla v Evropě i rozšířena, že žádné politické rozhodování v Evropě se neděje bez ruského cara. To znamená, to bylo vyloženě trnem v oku Angličanů, kteří v tom infikování tou rusofobii pokračovali dál. Navíc si je třeba uvědomit, že v 60. letech je válka sever proti jihu, přitom na straně jihu bojovali podporovali Angličani a Francouzi a sever podporovali Rusové, dokonce byla podepsána smlouva mezi Alexandrem II. A Lincolnem. Ta smlouva se týkala nejenom té podpory severu proti jihu, kdy Rusové dali k dispozici dvě námořní flotily na blokaci Jižanů, ale zároveň se to týkalo i potom budoucího dělení světa z hlediska pevninského, bych řekl, materiálu. A jde o to, že vlastně v té druhé polovině 19. století zatím nikdo nemá 100% jistotu z jakého důvodu, ale náhle se rozvrací Velká Tartárie a Rusku spadá do klína celá ta asijská část té Tartárie, pětně Aljašku, potom už na severním kontinentu i Aljašky, a de facto i území na západu amerického kontinentu, o kterém byla rovněž podepsána mezi Američany a Rusy smlouva o tom, že oni to postupují Američanům a následně padla i smlouva o Aljašce za těch 7 milionů zlatých rublů. Takže tohle z toho se odehrávalo v té druhé polovině toho 19. století. Ale co je to nejhorší pro Angličany, je to, že vlastně na tom asijském území, když právě Rusové zdědili toto území nebo k němu přišli,
poměrně snadnou cestou, tak a začali budovat ty svoje stanice, tak vlastně naráželi na ty asijské národy a státy, ať to byla Perzie, ať to byly prostě středoasijské národy, a de facto jim nabízeli ochranu, de facto jim nabízeli jakoby začlenění se do impéria, a z druhé strany na tyto národy tlačila Anglie. To znamená, že tady najednou tyhle ty dva státy, tahle dvě impéria na sebe narazily, což zákonitě vedlo k dalšímu jako střetu a vyvolání konfliktu, který potom vrcholil na konci 19. století a začátku 20. století. To se jenom chtěl říci, že vždycky ta Anglie pracovala právě s tou tématikou rusofobie a pracovala s touto tématikou rusofobie. Nejenom na začátku 19. století, ale i později, když prostě upozorňovala na nebezpečí Ruska v Asii, jako kde angažovala Japonsko, jo, a potom zase angažovala Francii a tak dále. Protože bylo tam v těle z těch podnětů strašně víc a to samé se týkalo i 20. let, respektive před první světovou válku, 20. let, tak dále. Těmto věcem se ještě detailně třeba dostanu, ale jenom to jsem chtěl říct, že ta rusofobie jako takový skutečně vzniká na základě osmyslení postoje a bych řekl toho bravurní politiky a výkonu moci dokonce i mimostátní a mimodiplomatické, kterou právě dělali skupiny, které dneska nazýváme, že jsou součástí Deep Stateu. A teď si řekneme k tomu Deep Stateu trošku. Je třeba si uvědomit, že my všichni používáme výraz Deep State, ale pokud půjdeme na rozklad tohoto názvu, tak se jedná o hlubinnou vládu nebo hlubinnou moc. Jo? A to je de facto taková vláda, která nahrazuje nebo zaměňuje, případně přebírá na sebe práva rozhodování místo vládní moci. Jo? A určitě se na tě teď pozastavíte, jak je to možný. A je to možný, protože byl vzniku takovéhoto, bych řekl, paralelního mocenského konání. Ty podmínky byly vytvořeny právě v Anglii v 16. století, jo? Kdy prostě Alžběta potřebovala zaprvé posilnit vnitroanglickou záležitost a zároveň potřebovala i rozvoj Anglie jako takové, která byla víceméně omezená z hlediska zdrojů a potřebovala se dostat dál. Ale nicméně, jenom pro vaši informaci, vám dám asi, co tam jako nalezl, to, jak vypadá dnešní struktura Deep Stateu. Rozhodně ho nestahujte na Ameriku. Jo? Protože i Spojené státy americké jsou v zajetí Deep Stateu, světového Deep Stateu, který má 4 základní klastry, řekněme se skupení. Jo? První, to jsou to, co jsem už několikrát vzpomínal ve výkladech, jsou to takzvané aristokratické dynastické rody, světové elity, jako je Velká Británie, Norsko, Švédsko, Belgie, Holandsko. To je jeden klaster. Druhým klastrem je Vatikán a aristokraté Jižního Německa, Severní Itálie, Španělska a Skotka, jo, který i alternují některé náboženské řády. Jo? Třetím klastrem je anglosaský průmyslový a finanční kapitál. To právě souvisí s tím, že v tom 16. století vzniká kapitalismus a na základě toho vlastně tato struktura a tento klastr se vyvíjí. A za čtvrté, zase někdo řekne, my jsme to věděli, jsou takzvané 3 diaspory, to jsou Židé, židovská diaspora, arménská diaspora a libanonská diaspora, o které se málo hovoří, my to známe i málo tu arménskou diasporu, ale ta libanonská, o které se fakt málo tady ví, tak má právě velkou sílu v oblasti nejenom Libanon, ale v západní Africe a v Jižní Americe. Jo? A teďko se pojďme podívat na ty historické souvislosti vzniku Deep State jako takového. V podstatě
je třeba si vzpomenout, že Alžběta přebírá vládu, dá se říci, až zprostředkovaně po jednom z největších a nejznámějších literárně králů Anglie, to byl Jindřich VIII. A Jindřich VIII de facto předává Alžbětě přes Jakuba, jako předává, protože ještě mezi nimi byl jako první, předává de facto Anglii ve špatném stavu, kdy Anglie byla i obklíčena nepřátelskými státy. Jo? A právě proto ona de facto začíná podporovat všechny ty tažení, když si vzpomenete na kapitána Drakea, jo? Tak kapitán Drake, Francis Drake, vlastně jako pirát shromažďoval tím přepadáváním těch španělských, portugalských lodí jako galér a přepadávání přístavů španělská a portugalská shromažďoval bohatství pro Anglii a zároveň umožňoval tím, aby Anglie se dostávala k některým světovým surovinám. Jo? Vezměme si, že do toho 16. století jsme znali různé impéria. Jo? Římská říše, španělská, portugalská expanze a podobně, ale to byly všechno na bázi národní. To znamená, že oni ani nepotřebovali nějaké jiné organizace. Někdo mi vzpomene, že existovaly, řekněme, staré církevní nějaké, bych řekl, ty skupiny a podobně, ale to bylo na bázi náboženské nebo řekněme takovém, který nemá souvislost právě s tou politikou a ekonomikou, která vytvořila ten deep state, který dneska my poznáme. A právě proto v 16. století po Alžbětině vládě se začíná se vznikem kapitalismu, se mění i charakter tvorby impérií. Když si vezmete, tak Anglie, která má slabé vlastní zdroje, tak nejdřív olupuje Francii, jo, řeší vnitřní války a teprve potom expanduje na světová moře, že jo, s tím, že zároveň si dává dohromady jazyk, protože víte velice dobře, že angličtina se de facto utváří už v tom 16. století. A de facto ona jako taková potom je i čištěna. Tam někde jsem dokonce pro vaši zajímavost, nebo to se takovýhle otázka má zajímavá, jsem se někde dočetl, že typickým anglickým výrazem je slovo, které má 4 až 5 písmen. Jakmile má víc, jak 6 až 7 písmen, už je to přenesený výraz jiného jazyka. Jo? Takže angličtina je i tímhle s tím, jako bych řekl, charakterizovaná. Nicméně centrální moc je slabá a právě proto, že aby posílila, tak král, jak Jindřich VIII, tak i Alžběta umožňují svým, řekněme, příznivcům, aby si kupovali tituly. Jo? A těmto, co si kupovali tituly, ty Sasové a Anglové, kteří si kupovali tituly, se jim říkalo gentry. Jo? A ti za to měli udržovat pořádek na svých územích, vlastně garantovat tím zpevnění moci královského dvora. Je třeba si ale uvědomit, že stejně tím, že se už rozvíjel i průmysl na základě expanze Anglie, která se opírala o vnější zdroje, tak z toho důvodu najednou se tady formuje taková, řekl, společnost, kde je tady na jedné straně kapitál, na druhé straně jsou tu obchodníci, na třetí straně jsou tu nějaké jiné zájmy. Na základě toho vlastně už v té době se i dostávají do Anglie lidé, Benáčané, kteří přináší i kvalitní obchod, ale zároveň i rozvědku. Oni měli velice dobře rozpracovanou jako vlastní rozvědku právě z toho titulu, vydělali ty obchody v té Asii a aby je dělali dobře, tak museli z toho důvodu nějakým způsobem tu rozvědku postavit jako ve prospěch i té činnosti v rámci Anglie. A tehdy vlastně
vzniklo takzvaných sedm základních kamenů fungování Anglie. Jo? Zaprvé asi jste slyšeli o výrazu city, ten fenomén city je docela zajímavá věc, my o tom víme málo, ale jedná se o výjimečné postavení lidí, který patří do city. Jedná se asi tak o území, které má tak v Londýně rozsah 1 km². Ale ti, kteří patří do city, nebo jsou jim začleněni, tak mají výjimečná práva nejenom na území Anglie, ale i v zahraničí. Jo? A jejich symbolem je Gryfon. Takže třeba když nedávno agenti MI6 chtěli jednoho z poradců v Arménii nějakým způsobem usměrňovat, tak je upozornil na to, že on je city. Takže bohužel museli stáhnout a přestat ho otravovat. To je takový ten první zajímavý moment. Druhý bod, to je protestantismus. Víte, že Jindřich VIII, když se chtěl rozvést s Marií, tak Vatikán mu to nedovolil a on se potom dozvěděl, že vlastně Benátská církev jako taková je schopná mu pomoci s tím rozvodem a že se může klidně na Vatikán vykašlat, že jo? A on i jako takový to udělal a vlastně my všichni víme, že vznikla anglikánská církev a je v rámci protestantismu. Takže to je ten druhý kamen. Potom je tam, jako bych řekl, třetím fenoménem je politika, která se opírá o benátský fenomén. To znamená rozvědka, finance, obchod, jo, a různé machinace. Takže jejich politika se opírá o takzvaný benátský fenomén. Za čtvrté se opírá o židovský kapitál. Víte velice dobře, že Londýn byl, anebo ještě je, ale přesouvá se to, finančním centrem světové kapitálu. Další fenomén, který se nemůže líbit kamarádům Anglie, je to, že je charakterizován jako kriminální způsob jednání. Jo? Prostě absolutně bez pardonu konání na mezinárodním, ale i vnitřním poli. A je řada příkladů, které se dají prostě, na které se dá poukazovat, by byly používány kriminální způsoby. Jo? Já nemluvím o korupci samozřejmě. Za šesté je to rozvoj tajných válek. Tajné války jako takové řídí MI6 a MI5. Přitom rozdělení MI6 a MI5 je v tom, že takovou tu čistější práci dělají aristokraté jako vyšší vrstva, jsou to většinou aristokraté, nebo jsou to z té nejvyšší anglické vrstvy, tak to jsou, tam slouží MI6. Ti, kteří jsou od té střední vrstvy dolů, jakoby ty méně zazobaní, tak ty byly zařazováni vždycky do MI5. Prováděli i některé ty nedobré tahy. No a další věc, která, nebo kámen, který souvisí s rozvojem Deep Stateu a je dynamický, je právě takzvané organizace tajných společností. Jo? Vemte si, že vy všichni znáte Rosenkreuzáře, Zednáře, Ilumináty, prostě byly další 14 asi různých loží, které měly sloužit jakoby vyrovnávání antagonismu mezi politickými, ekonomicko-kapitálovými zájmy, jo, a z toho důvodu ty oficiální vrsty jako nebránily těmto organizacím, aby nějakým způsobem pronikali i na mezinárodní úroveň. Takže dá se říci, že potom se vytvořila takzvaný úroveň politika, kapitál, nadnárodní struktury. Avšak v 19. století zednáři už se vyčerpávají, že přestávají mít takový význam, protože jsou příliš rozlezlí, jsou příliš rozmáhnutí, ale z hlediska potřeby kapitálu, kapitalismu, jak se vyvíjel do imperialismu, to bylo nedostatečné a proto v tom 19. století vznikají kluby. Jo? Prostě
řekněme to tak, že každý stupeň rozvoje kapitalismu si vytvářel nové uzavřené společnosti, které následně i konkurovaly církvi. Jo? Například určitě znáte společnost Lepky a Hnátů z Jalcovy univerzity, jo? Která byla založena roku 1832. Tahle ta společnost Lepky a Hnátů z Jalcovy univerzity tak vlastně združovala především politiky a významné politiky prezidenty a dokonce na té Jalově univerzitě byli tak vybíráni na výuku na této univerzitě tak, že byli i předurčeni pro tu politiku Spojených států amerických. Koncem 19. století potom vzniká společnost, kterou zakládá Cecil Rhodes s Millerem. A přiznám se, že jsem chtěl tuhle tu společnost trošku víc rozkrýt, protože Cecil Rhodes byl zakladatel Rhodesí, jak již jim taky severní, a byl, bych řekl, takovým ideovým scénáristou tvorby anglických kolonií na africkém území, protože v Africe se kolonializovalo tak, že Anglie šla od jihu na sever a Francie šla od západu na východ. Samozřejmě, že se nakonec potom někde potkali a byli z toho mezi nima, řekněme, i politické a válečné jako půdky. Ale čím byla tahle společnost zajímavá, protože Cecil John Rhodes, on byl zároveň, se byl i krátkou dobu premiérem Anglie, a víte, on byl i zároveň velkým rasistou. A tam je strašně důležité si uvědomit, že ten rasismus, který on jako opíral i o, dá se říct, anglický nacionalismus, jo, se stal potom v tom 20. století základem pro vytváření i německého nacionalismu. Ale ještě se vrátím k této společnosti, protože ona té společnosti Rhodes Miller, a když Rhodes zemřel, tak jako bezdětný, tak založil různé fondy pro přípravu různých jakoby politiků a osobností a de facto celé to vedení převzala Millerova rodina. Abych pravdu řekl, jsem se snažil dopídit o tom trošku víc, tak bylo zajímavé, že prostě na 20. století jsem nenašel už nic. Jako našel jsem tu rodinu třeba v průběhu, ale nikdy, když jsem třeba se dostal k pramenu, že by jsem chtěl něco blížšího se dozvědět, tak vždycky ten internet mě odpojil. Jo? Takže zřejmě to funguje dál, tím spíš, že tahle společnost vytvořila takzvanou strategii ovládnutí světa Anglií. To znamená, oni do svého vínku a do svých zásad dali, že Anglie musí ovládnout svět, ale abyste pochopili, to je společnost, která je mimo vládní, mimo parlamentní, mimo všechno. Ona je ta, která určuje nebo předurčuje další vývoj. Jo? A je třeba si tohle zapamatovat, protože to jsme z dnešního dne, když laicky hodnotíme, kdo ovládá Ameriku, Evropu a naše politiky. Jo? V návaznosti na ně vzniká na začátku 20. století taková německá společnost nenápadná, o které se u nás moc nemluví, jmenuje se Thule. A tahle společnost de facto je inspirací pro Hitlera a podobné tyto lidi, protože přejímají právě ty nacistické, bych řekl, myšlenky a vlastně Hitlerovo o dávnosti, jo, říše německé a národa německého a tak dále, se opírají i o cestopis jednoho římského cestovatele z roku 54 před naším letopočtem, kdy on v podstatě poznamenal, že na severu Anglie, tam, kde je dneska severní Irsko, že narazil na stát Thule. Jo, a oni to od toho odvozovali, že vlastně oni jsou tady dávní a patří k sobě a že vlastně jsou to prapředkové a tak dále. Nicméně, když jsem začal ten výčet těch všelijakých těch klubů a společností,
tak vám jenom připomenu Bilderberský klub, který vznikl v roce 1954, že jo, jeho členy jsou především, všimněte si to sektorovní, že byli makléři, bankéři, ekonomové, světoví vůdci, jo, a vlastně tenhle ten klub se pojmenoval na základě toho, že se poprvé sešli tito zástupci hotelu Bilderberg, že jo, a de facto se tam tehdy sešlo 55 anglosasů a 9 holanděnů, jako základ. A když si položíte otázku 55 anglosasů a 9 holanděnů, tak se musíte vrátit do 19. století, kdy anglosasové a holanděné právě přes velmi hesenskýho a ještě ty anglické rody, anglikánské rody, protože třeba holanděné byli i rodem, který vládnul Anglii svého času, že jo, Vilém Oranžský to byl třeba, že jo. A oni de facto se spojili a dali do správy svůj majetek Rothschildovi, že jo, který byl úspěšný správce majetku a který rozmnožoval a tak dále. A proto i tyhle anglosasové a holanděné jsou, jako bych řekl, elitní skupina, která vytváří tenhle ten klub. Aby vznikla nějaká pozice ve světě, tak vzniká i trilaterální komise v roce 73, ve které se setkávají už takové ty spíš soukromé majetné osoby z Japonska, z Evropy a Severní Ameriky. No a nemusím vzpomínat Římský klub a mohl bych pokračovat dál. Prostě každopádně ty uzavřené společnosti, jo, když si vezmete, nebo takzvané ty kluby a podobně, tak se snaží vždycky vytvářet nějaké, bych řekl, proudy, které se přenáší jakoby do politiky světa a v návaznosti na to vznikají i potom ty posuny geopolitické. Ale vždycky je to o tom, jestli ty vlády se tomu podřídí nebo nepodřídí. Bohužel, dá se říci, že v 70. letech se vymaňují tajné služby ze státních a národních přebírají tyto tajné služby do svých rukou nadnárodní korporace. A tím je všechno definováno i pro dnešek. Jo? Takže vlastně dneska nejsou dost důležité tak mezistátní, jako bych řekl, vztahy, ale nadnárodní, nadstátní, kteří právě v kombinaci s těmi všemi kluby, všemi těmi uzavřenými společnosti postupně vytváří právě tu hlubokou vládu neboli moc a neboli to, co my říkáme deep state. Vrátil bych se ještě chvilku k té historii, protože když jsem hovořil právě o tom o Jindřichu VIII., který prostě si bere k sobě Benáčany, jo, kvůli obchodu a který uměli pracovat s penězi a měli rozvinutou rozvědku, právě tyto Benáčani zakládají Cambridge. Jo. A vlastně v tom Cambridge zase se můžou učit jenom vybrané osoby a osobnosti, které jsou připravovány pro účely vlády britského impéria. Jo. A britské impérium jako takové jsme si říkali, že prostě obsazovala všechny ty volné země. Když si vzpomenete na James Cooka, že jo, který v 18. století objížděl země kouli a kde zapíchl hůl, tak to pojmenoval, že to je země jejího veličenstva, že? A takovým způsobem vlastně dosáhl toho, že dneska nebo v té době Anglie de facto, anglické impérium představovalo de facto zhruba 20% území země koule a 20% obyvatelstva. Takové jsou odhady. Jo? A takže když vlastně Drake vypomohl Anglii s tou ekonomickou mocí a vlastně pomohlo se po expanzí té anglické dravosti do zahraničí a získávat ty suroviny, tak jak jsem vzpomínal, tak vlastně ta ekonomika Anglie se mění postupně ze zemědělské na průmyslovou. Dováží se suroviny, můžou zpracovávat a tak dále. Jo?
Jen tak pro zajímavost, Alžběta v té době, teď už tam je značné bohatství. Já mám různé údaje, ale jeden mě velice překvapil, protože Drake přinesl do Anglie zhruba bohatství v hodnotě 600 tisíc liber v tehdejší měnách, to bylo v tehdejší penězí. A Anglie, ne Anglii, ale Alžbětě, dává nějakých 42 tisíc liber, které ona vráží do takzvaných libanonských aktiv úrokem 6,3% a v roce 1930 představovalo pro dědiče cirka 4,3 miliardy liber. Tehdejších v roce 30. Musíte si někdo přepočítat, co to dneska asi může jako být. Kromě toho, tím, že Alžběta podporovala to urvavost, to násilnictví v tom prostě společnosti, že jo, ty skorumpovaní zbohatlíci, kteří si kupovali tituly, jo, v podstatě de facto docházelo k těm loupežím válkám nejenom v té Anglii, ale i mimo Anglii, tak vlastně vzniká, dá se říct, anglický loupežnický systém, jo. Promítněte si v historii, co všechno Velká Británie dělala, ale vždycky to nese charakter uloupení. Uloupení výhod nebo bohatství někoho jiného. Do toho zasahuje potom v tom 17. století Vestfálský mír. Pamětujte, že je zajímavý, že Vestfálský mír roku 1848 de facto vymezuje jednu věc, že když si vezmete, tak tehdy se dohodli absolutistické monarchie o uspořádání Evropy, jo, a ať to bylo Španělsko, ať to bylo Rusko, ať to byla Osmanská říše, ať to bylo Rakousko, jo, tak se s nějakým způsobem se dohodli, co a jak, ale vedle toho stál bokem ten anglický kapitalismus, který se opíral už o soukromé vlastnictví, expanzi přes moře, a de facto on postupně vlastně získává tu světovou nadnárodní nadvládu. Ním se liší od Evropy, která furt si hraje na území Evropy, ale neexpanduje dál. Takže Anglie předbíhá všechny nadčasově, jo, a v porovnání s těma pevnickýma imperiami, které vznikají, které se rozšiřují pouze na území Euroázie, nebo řekněme hlavně Evropy, tak ona už expanduje vlastně ve světě. V 18. století víte velice dobře, že dochází k dalšímu rozvoji ruského impéria, kdy hlavně při Kateřině II. Dochází k postupnému obsazování východní Evropy, to znamená Maloruska, Novoruska, jo, odkud vytlačujou, co se týče Maloruska, odkud vytlačovali Řeč pospolitu, že, neboli někdo říká Polsko, byla to tehdy Řeč pospolita, tam odsaď. A co se týče Novorusko, to bylo na úkor Osmanské říše, že jo? A zároveň ale vedle Ruska, na úkor Polska roste i Rusko a Rakousko. To je zajímavé, že teď ty Poláci, když mají tu svoji polskou rusofobii, nebo řekněme tu nenávist, takže vůbec nespomínají, že by jim ukradli ty země, o které teď usilují, že jim de facto sebrali Rakušáci a Prusáci. Jo? Prostě jako kdyby to byly všechno jenom ruská strana. 1801 se mění Velká Británie na Spojené království. Jim ona zadefinovala, že všechny území, které si vytýčila po celém světě, jsou to její kolonie. To, jako udělala, bych řekl, z hlediska mezinárodního práva velice šikovný krok. Všichni ostatní to respektovali, protože si neuvědomili, co to může dál znamenat. No a pro tu historii naší teď je strašně důležitá vývojová událost, která byla spojená s tím, že poté, co Alexander II. Naštval znova Angličany v té Americe, tak vlastně probíhá mimo jiné i válka v roku 1871 mezi Pruskem a Francií a zároveň se spojují všichni německý zednáři, vzniká nadstátní moc, která začíná konkurovat
právě i tomu deep stateu ten Anglie. Jo? A v té době vládl Bismarck, no vládnul jako premiér, kancléřem byl Bismarck, jo, který de facto byl velice šikovný a zároveň on byl ten, který de facto hovořil o tom, že jestli vznikne někdy velká válka v Evropě, tak to se to stane pro nějakou hloupost na Balkáně. Jo? A když si vzpomenete, tak první světová válka začala sedmi kulemi v Sarajevu. Že? Takže byla to ta hloupost, o kterou Bismarck předpověděl. Často se cituje Bismarck jako ještě s jedním citátem, to je, že pokud Ukrajina se, že může se Rusko porazit pouze v případě, pokud Ukrajina bude vyloupnut a postavena proti Rusku. Já jsem, Peťo, já jsem tohle z toho ověřoval a v historii se to nikde neukazuje. Nikdy takového v literatuře jsem nenašel. Našel jsem pouze, že poprvé se takovéto citáty objevily v roce 2014 ve vydáních jak našich, tak i zahraničních některých, bych řekl, znalců historie. A v podstatě logika toho, že to nemohl Bismarck říct, je to, že v té době Ukrajina neexistovala. Tedy Ukrajina vzniká až v období první světové války. Že? A nevzniká. Takže nemohl Bismarck něco takového říci. Já si myslím, že je tam určitá nějaký záměr, ze kterého to tyhle ti rádoby citujou, že to používají, ale není to pravda. Jo? No je fakt, Anglie, že vlastně... Aby... No. Cože? No máš pravdu, že Ukrajina v roce 1848 neexistovala, ale takže to někdo trošičku poupravil. Tak můžeme dál, no. Já to tady mám před sebou, no. Nevadí. Jako, víš co, když se člověk hrabe v těch věcech, tak vždycky něco objevíš a hned ti tam vzniká otázka. Dobře, a když je to takhle, tak jak to bylo s tímto? Jo, a najednou se ti to tak řetězí, že zjišťuje, že by si nikdy neskončil v tom dohledávání ty jistiny a ty nějaké té podstaty věci. Strašně důležitý pro 20. století je hra, jednak to byla takzvaná velká hra, kterou nebudu rozebírat, ale to, co následovalo, to byla hra Británie s pomocí svých tajných služeb, jo, struktur, proto, aby nějakým způsobem oslabila Rusko, že jo, a zároveň v 20. století dokonce, aby i oslabila Ameriku. Jo? Amerika ještě v 19. století nic pro Anglii neznamenala, kromě toho, že byla Anglie naštvaná, že se odloupli. Že jo? A proto oni, když viděli, že se Německo spojilo, tak první, co prostě, a hlavně když to Německo porazilo, to Prusko teda, ne Německo, ale Prusko, když porazilo tu Francii, tak Anglie si uvědomila nebezpečí narůstajícího Pruska neboli Německa, a protože Německo i začalo se rozlížet po koloniích ve světě. Jo? A právě se jí zalíbily některé kolonie, které nebo území v Africe, které chtěla uhospodařovat Anglie. Takže bylo důvod něco udělat s Německem, Pruskem, a proto Anglie doporučuje Francii, že by nebylo dobrý, bylo dobrý, kdyby Francie a Rusko uzavřeli smlouvu mezi sebou, aby trošku stiskli do kleští právě to Německo. Jenomže Francie nechtěla, když se do toho nechtělo, však zrovna nedávno prohrála tu válku, tehdy právě ten deep state, tím, že měl na sebe zavázán Vatikán, jo, tak dovede Vatikán k tomu, že Vatikán svými nástroji, protože byl něčím zavázán Velké Británii, svými nástroji nakonec dovede Francii k tomu, aby tuhle tu smlouvu uzavřeli a došlo k uzavření právě v letech 92-93. Smyslem tohohle z toho bylo, jenomže zase na druhé straně Velké Británii
si říkala, dobře, Francie a Rusko se uzavřelo, jako se uzavřela smlouva, ale bylo by dobré, aby se to Rusko nebylo až tak silný, tak prostě řešili ten problém dál, tak v podstatě v roce 1904 uzavřeli Britové smlouvu s Japonskem, následně, která posloužila tomu, že Japonsko bylo posilněno Britama, ale ono bylo posilněno i Američanama. A následně na to Japonsko porazilo Rusko v asijské válce. Jo? Takže Britové zase nastrčili jiný, aby oni si odehráli to svoje, že aby to Rusko zeslabilo a nějakým způsobem ta Británie, aby z toho vyšla na povrch. Jo? A jak jsem vám vzpomínal toho Cetila Rhodese, jo, tak jsem si vytáhl takovou jeho myšlenku, která právě souvisí s tím 20. stoletím a kterou prosazoval v té svojí uzavřené společnosti, a to bylo to, že jeho tajná společnost má za úkol rozšířit britskou nadvládu po celém světě, včetně Číny, Japonska, celé Afriky, Jižní Ameriky a Spojených států. Mně tam chybí Rusko. Nevím, proč vynechal Rusko. Jo? Jestli mu to takhle stačilo, tak jako si vzal jenom málo z toho světa, že jo? Kromě Ruska má tam všechno. No. Takže jsme tuhle vyřešili Francii a Francii, Rusko, Japonsko, že jo? No a vlastně se blížíme pomalu k první světové válce. A tam bylo zajímavé, že cílem té první světové války bylo v očích Angličanů de facto ponížit a zničit v zásadě Německo, jo, a rozbít Rusko. A bylo zajímavé, že v roce 1943 nějakým způsobem se o tom bavil i Dulles, ale Lloyd George, který byl autorem této myšlenky, potom říká, že vlastně první světová válka splnila jenom jeden úkol. Bylo zničeno Německo, ale nepodařilo se rozbít Rusko. Můžeme si dát odpovědět, proč, protože došlo tam k občanské válce, v důsledku které potom byl převrat, následně byla bolševická revoluce, která de facto sjednocovala zpátky všechny území, které byly mezi Antantou rozbitá a víceméně rozebraná. Takže z tohoto důvodu vznikl takový moment, který se moc Anglii nelíbil. No ale nicméně v rámci té přípravy na první světovou válku, jestli si někdo, kdo se tím zabývá, víte velice dobře, že se tvrdí, že jedna z příčin zastřelení Lincolna bylo i to, že odmítl FED. Že odmítl vytvořit FED. A takže FED se vytváří až v roce 1913 jako finanční prostředek na financování světové války. Jo? Takže o tohle to v podstatě jim šlo. No a dostáváme se do období po první světové válce, kdy vlastně se dostáváme do cenu Spojené státy americké, ale v rozporu s doktrínou Monroe. Doktrína Monroe byla z začátku 19. století a definovala, protože když byly ty války furt mezi Evropou, Amerikou a tam Severní Amerika, Jižní Amerika a tak dále, tak nakonec po mnoha těchto z těch dílčích válkách došlo k dohodě, kterou zorganizoval právě Monroe, že Evropa a Amerika si vzájemně nebudou vměšovat do politiky druhých kontinentů, jo, a tím pádem vlastně se stávají jakoby i Amerika silnějším politickým hráčem, protože si měla rozvázané na americkém kontinentu ruce a dávala si do vlastně si uspořádávala postupně americký kontinent. Jo. Víte velice dobře, že po té první světové válce, když teda ty Američani přišli a teď se řešilo, co bude dál, tak byl jeden moment. Víte, já jsem trošku v jedné věci přísnější k jedním věcem. Já nezdílím to, jak naši pravcové dokázali založit československý stát a tak dále.
Bohužel ta historie říká úplně něco jiného. Ta historie říká, že de facto po té první světové válce mělo zůstat Rakousko-Uhersko jako celé. Akorát Velká Británie právě přesvědčila Spojené státy americké, že bylo dobré, kdyby to Rakousko-Uhersko se rozdělilo, aby se lépe vládlo tím, že by tím pádem měli větší kontrolu nad středoevropským prostorem. Američané se nechali přesvědčit a vlastně na základě toho i vzniká Československá republika. Takže nebyla to nějaký tlak našich politiků nebo otců, pradědů a tak dále. Ne, byla to vyšší politika právě těch mocností, těch hegemonů, jako byla Velká Británie, Spojené státy americké v té době. To byla její hra. Jo? Potom řekneme na rovinu, že když tohle se vyspořádalo a vyřešilo, tak Anglie začala řešit problém, co s Ruskem. A náhle jsem vás vzpomínal tu Tulu a vlastně tahle ta organizace je velice zajímavá pro Angličany, protože zaprvé navazuje na Rhodesovy myšlenky, co se týče nacionalismu. A za druhé je období, kdy Němci hledají odpovědi, jak se dostat z maléru, ze kterých jsou, protože spojenci si vyžádali 112 miliard dolarů reparací po první světové válce. No a Němci, aby je zaplatili, tak je to položilo prostě ekonomicky a na základě toho vznikla i ta hyperinflace, takže vlastně i ta Výmarská republika padá, že jo? A vlastně dochází k absolutnímu rozvratu ve společnosti na německém území. Ale je zajímavý, o tom nikdo nemluví, že jsem se tam dočetl v těch materiálech o zajímavou věc, že v období mezi válkama jsou dvě hegemoni mají zájem, jak získat moc, protože Američani si uvědomí, že jsou dědici anglosaského deep stateu. To znamená, že i jejich jakoby větev deep stateu usilovala to samé, o co usilovala anglická. To znamená o absolutní moc ve světě. Tudíž ve 20. letech začíná docela zajímavý moment, který my zatím jsme hodnotili pouze to, že Američani profinancovali Hitlera a Angličani financovali Hitlera a že Angličani ho financovali, protože chtěli, aby Hitler šel na Rusko. Ale je zajímavé, že v těch materiálech byla jedna věc a to je, že de facto Američani financovali Hitlera z toho důvodu, aby ho postupně poslali proti Anglii. Jo, to mě tak překvapilo. Říkal, tak to bylo zajímavé. Tak stály proti sobě dvě, řekněme, takové zásadní koncepce. To znamená americká Hitlera použít proti Anglii a anglická Hitlera použít proti Rusku. Nicméně mezi tím byla recese v Americe, takže se tyhle věci všechny začaly trošku jináč řešit. Víte velice dobře, že díky té recesi musel Rockefeller potom honem rychle, aby točil kapitál, tak musel přeorientovat směrování kapitálu ne do Evropy, která se dostala rovněž do recese, ale do Ruska. A vlastně v té době i zaznamenává Sovětský svaz velký industriální rozmach, že jo, který pomáhá jak kapitálu Rockefellerů, Fedu, tak pomáhá samozřejmě i politice Stalina, který potřeboval rychle industrializovat, protože předpokládal útok ze strany západu na Sovětský svaz. Víceméně to směrování Hitlera je definovaný i v tom Mein Kampfu z roku 25, kde prostě vyhlásil jednoznačný boj proti židobolševismu. Že jo? Takže tenhle ten moment tady vzniká a nakonec Roosevelt přichází s tím, když vidí, že k čemu vede Anglie, že ten řekl, že Amerika pomůže tomu,
kdo bude napaden. A v tom momentě se všechno rozehrává ta hra tak, aby de facto došlo k vyprovokování Stalina proti Německu, anebo vyprovokování Německa proti Stalinovi. Vy všichni dobře víte, já nebudu se zabývat těma otázkama smluv mezi válkama, které probíhaly, které se podepisovaly, ale bohužel tam sehrálo tu velkou úlohu i ten polský fašismus, který v té době byl evidentní, a proti němu i ukrajinský nacionalismus v čele s Banderou, který vlastně v tom roce 1934 spáchal atentát na toho ministra vnitra polského, za to seděl, že jo. Nicméně banderovci byli pouze na území Polska, tak banderovci potom mnohé ty skupiny významné jsou vyvedeni do Německa, kde je potom německý Wehrmacht připravuje na další válku. Takže víceméně ten úkol, co si dali před sebou Američani oslabit Velkou Británii a Velká Británie oslabit Ameriku, tak nakonec vedlo k tomu, že Deep Statey začali přemýšlet o tom, že by se měli nějakým způsobem domluvit na tom, že vytvořit angloamerický establishment, jo, a víceméně s touhletou filozofií přišli Britové, zase mazaně s tím přišli Britové, kteří následně tam viděli šanci, že když udělají tenhle ten establishment, protože mají větší zkušenosti, větší rozvědku, mají větší, jako bych řekl, zásahy ve světě, takže by se jim mohlo podařit podřídit si Spojené státy americké následně převzít moc nad světem. I o tomto nakonec Dallas hovoří v roce 1943 při nějaké příležitosti. Je citován v několika materiálech. Takže před druhou světovou válkou jsme si to řekli, co a jak se rozvíjelo, to tam bylo, vy to všichni znáte. A v podstatě dá se říci, že ten další vývoj bych ani nemusel dál charakterizovat. Takže dohody evropských států s Německem a neplnění závazku Anglie, jak vůči Česku, tak i Polsku, to si vzpomeňte na jak se říká, těsně před válkou, tak pojďme si to ještě pojďme se o to zastavit. Víte, všichni hovoří Mnichově zrada Anglie, Francie a Němec a vůči Německu, jako na Československu, co se týče Německa a Itálie. Jenomže se zapomíná na to, že ten Mnichov byla cílená operace Velké Británie, která de facto přes svoje služby Deep Stateu přesvědčila Francouze, aby se takováto smlouva podepsala, protože Anglie si od toho slibovala, že vlastně se podaří posilnit postupně Německo a nasměrovat ho směrem na východ. Jenomže v té samé době v roce 1938 součástí příloh těchto mnichovských dohod byla o jednání vůči Polsku a vůči Maďarsku, kde byly předány československá území i Polákům. My vzpomínáme všichni jenom Těšínsko, nešlo jenom o Těšínsko, šlo i o Spišskou Novou Ves, teda jako o Spiš, šlo o Moravu, co Polsko převzalo, východní Slovensko a Maďarsko, jižní Slovensko. Tato území slovenský ale byly navrácený Slovensku poté, co Tiso v donucení podepsal takzvané vytvoření slovenského štátu. A v podstatě z toho důvodu nevím, proč se to v naší historii nespomíná, jako bylo to tak a je to dokazatelné. Kromě toho jsou i dobové časopisy, noviny, když jsem třeba v některých listoval, tak jsem byl překvapený, jakých svinstev se dopouštěli Poláci na území Slovenska, jo, uči Slovákům, dokonce i ty náboženské zvěrstva, jo, to znamená katolicizace pravoslavného obyvatelstva, jo, vynucování si polštiny jako jediného jazyka a tak dále. Prostě se chovali tak, jak se chová správný okupant. Jo? Bohužel v tom 68. roce jsme neměli správní okupanty.
omlouvám se za blbou poznámku, ale prostě to není do toho, jak mnozí vždycky hovoří o okupaci Sovětským svazem Československa v roce 68. Měli by se seznámit s okupací Polska na slovenském území a potom blíže se seznámit s okupací protektorátu Čech a Moravy po Heidrichiádě, zejména po Heidrichiádě na území protektorátu Čech a Moravy, co dělali Němci. A v podstatě je jedna věc, kterou je třeba si uvědomit, proč postupovali takovým způsobem. Německo, i přesto, že bylo podporované Amerikou i Anglií v tom rozvoji, tak nestíhalo. Jo? Ono nedokázalo industrializaci to bych řekl, tu kapitalizaci tak, jako dokazoval Sovětský svaz, jako tu industrializaci. Takže muselo se hledat řešení, jak vyzbrojit co nejlépe Německo. Protože Německo bylo vyšťavené i finančně, tak tomu posloužil Anschluss z Rakouska, protože pádem Německo se dostalo zlatým pokladům financím Rakouska. No a Československo bylo taky důležité, protože Československo patřilo mezi největší mocnosti, co se týče vojenského průmyslu, v té době ve světě. A de facto to, že nakonec si Hitler sebral zbytek Čech a Moravy a Slovensko dal velkoryse Tisovi, tak v podstatě neudělal nic jiného, než že si sebral jeden z největších průmyslových jako vojensko-průmyslových komplexů v té době ve světě. A tím pádem vlastně se strašně posílil. Že, v tom. A je třeba se uvědomit, že si to v té době, v tom roce 1938, jako co se odehrávalo postupně, a v tom roce 1939, tak si potom Poláci začali uvědomovat, co se děje. A můžu vám říci, že pakt Ribbentrop-Molotov, jak se mu říká, s těma takzvanýma přílohama o dělení Polska, byla v seznamu dohod s Hitlerem 32. dohoda podobného charakteru, vážení, 32. V prosinci 1938 podepsali takovéto smlouvy. Pobaltské státy, že jo, víte, že v roce 1934 Polsko podepsalo smlouvu o vojenské spolupráci, v roce 1935 Anglie o výstavbě německé válečné flotily. Jo? V roce 1938 Anglie, Francie podepisují dohody de facto o neútočení s Německem. Jo? Jsou to přátelské dohody. A takovéto a zároveň podepisuje Anglie s Polskem samostatnou dohodu, která má podobu Ribbentropa, protože po té, co Hitler vypověděl válečnou smlouvu Polskem, tak si Poláci uvědomili, že musí se nějak krýt, tak uzavřeli smlouvu o válečné ochraně a spolupráci s Anglií. A jednou z příloh, jen tak mimochodem, bylo dělení Evropy, a to tak, že Angličané si převezmou samozřejmě Dánsko, jo, a Holandsko, že nebudou mít tomu jako Poláci namítat. A Poláci, že si vezmou především Litvu a připravovatí. Takže jestli někdo tady něco vykládá o Ribbentropu a Molotovu, tak vlastně ať se podívají do vlastních historických archivů, jaké podepisovali smlouvy tyto státy. Jo, takže to obvinění tam nebylo. Nemluví o tom, že Stalin dával velký prostor Západu, aby uzavřeli společnou dohodu na vzájemnou podporu a obranu, a de facto do posledního dne to nepodepisoval ani Sovětský svaz, ani Německo, i když Hitler na to tlačil několik týdnů až potom z toho 23. to nakonec bylo podepsáno. Takže to jenom, abyste věděli, že ten přepis té historie, jak nám frčí, jo, tak vlastně kdo je zatím schovaný? Protože když jsem vám říkal o tom, že oni nám lžou o mnoha věcech, tak si představte, že existovalo v 17. století vláda Karla I. v Anglii, který byl v roce 1649 popraven, protože povstali takzvaní republikáni na čele s Cromwellem a protože syn Karla II. Se nemohl dostat na anglický trůn,
tak vládl pouze, myslím, jenom ve Skotsku. A potom nakonec, když v roku 1658 se zbavili Cromwella, tak ho povolali zpátky, takže on se vrací do Londýna roku 1660. Angličani antidatují nástup jeho na trůn rokem 1649. Ne, 1660 a 1649. Takže ta otázka těch přepisů je zřejmě zakořeněná u toho anglického deep stateu do hloubky ještě víc, než jsem si myslel. Takže co se týče poválečného období, víte velice dobře, toho se dotknu velice všichni, jste pamětníci kvázi, nebo jakoby pamětníci, tak si vemte, že vlastně po té druhé světové válce dneska se upírá podíl Sovětského svazu na vítězství nad nacistickým Německem, kdy se tvrdí, že Japonci v anketách tvrdí, že atomovou bombu na Hirošimu Nagasaki schodili Rusové. Jo. Zároveň se Američani chlubí tím, že díky tomu, že schodili tyto atomové bomby, tak vlastně zachránili tisíce a tisíce amerických vojáků. V tom pamětech tehdejšího premiéra Japonska to jednoznačně napsáno, že rozhodnutí o kapitulaci bylo přijato před dopadem těchto dvou atomových bomb a bylo na základě toho, že sovětská vojska vstoupili do války s Japonskem a začali vsazovat Manžusko a šli i po ostrovech. Takže jako tyhle nepravdy, jo, budeme muset postupně nějakým způsobem znova opravovat a vysvětlovat a tak dále. No a já jsem víceméně tak pro zajímavost řeknu, že ta bipolarita, která tady byla po vzniku po druhé světové válce, která byla dohodnuta jakoby obrana míru v Evropě, když si vezmete Radu bezpečnosti OSN, když si vezmete, jak bylo formulovaný OSN a tak dále, tak ne náhodou v té Radě bezpečnosti OSN je 5 států, co znamená, že vítězné mocnosti plus Čína, i když teda jako Francie jako vítězná mocnost zní zvláště divně, protože i Keitel, který podepisoval kapitulaci, tak řekl, tak i oni vyhráli, jo, takovým údivem se vyjádřil, že Francouzi jsou na straně vítězných mocností. Takže těle z těch pět mají, a jsou tam zvláštní ustanovení, které se týkají i případně povolení boje s fašismem, jo, nebo s režimy proti lidskosti a podobně. A de facto je to jeden z bodů, o který se opíral i Putin při návštěvě šéfa OSN v únoru 22, kdy prostě vysvětlil, že měl k tomu plné oprávnění právě na základě těchto bodů Rady bezpečnosti OSN. Nebudu se zabývat těma věcmi dál, akorát víte velice dobře, že geopolitický boj, který byl tady jako bipolární právě po té druhé světové válce, byl ještě poznamenán tím, že Anglia, která ztratila, jakoby formálně ztratila svoje postavení ve světě, tak to není pravda. Právě tím deep statem, nebo tou hlubinou mocí, hlubinou vládou, kterou ovládali i americký prostředí, ovládali tím vlastně i, dá se říct, území jiných kontinentů, tak oni stále byli ve stínu ti, kteří tahali za ty provázky, stále to nastavovali, stále to postrkovali, že jo? A kteří dokonce i ten Sovětský svaz nakonec dokázali manévrovat do rozpadu Sovětského svazu. Tomu udělali velký kus práce z jejich hlediska a v podstatě ta jejich politika ovládnutí světa pokračovala. Američani si jsou vědomi toho, že ta Anglie tomu směřuje, protože i Brexit nebylo žádný, že se chtějí zbavit Evropské unie. Ne. To bylo právě vyvázat se ze závazku vůči Evropské unii a organizacím evropského charakteru, protože se postavili tak, jako byli v 16., 17., 18., 19. století, byli mimo kontinent, tak se znova vrátili mimo kontinent, aby mohli provádět tu svoji politiku moci
a víceméně ji realizovat bez problému. Víte velice dobře, že MI6 dneska pracuje v Turecku, pracuje v Arménii, v Azerbajdžánu. Jo, MI6 provokovala věci i v Číně, že jo, však i takzvaný komsomolci byli namočení přes MI6 do různých korupčních afér, že jo. Takže ta MI6 je to velice šikovná organizace, od které se CIA má co učit, protože CIA je taková hrubá z tohoto hlediska a víceméně je to silný nástroj právě toho britského impéria, které stále bojuje o svoje postavení. Já bych, Peťo, co se týče tohodle, zatím skončil, jen tak pro zajímavost, bouchneme ten vývoj BRICSu a G7, co jsem ti poslal. Na to se můžeme podívat na ten graf. Teď, počkej, já to tady... Já si musím slumit od poslech, protože mi to jede zpožděně. Jsme se dostali do žhavé současnosti. A teď chceš teda ten vývoj podílu G7 a BRICS, jo? Jo, já jenom k tomu dám takový stručný úvod. Jde o to, že v podstatě země BRICSu, které se vytvořily a dali se dohromady, vytvářely určitou skupinu, která byla daleko, daleko za G7, která se považuje za špičku světa. A schválně se podívejte na ten graf, jak se vyvíjí od roku 92. Mnozí to asi znáte, ale jenom to chci připomenout. A pak si k tomu ještě řekneme pár slov. Tak my ho máme na obrazovce, takže pojď to trošku okomentovat. Co máš na obrazovce? Já nic nevidím. No ty to neuvidíš, protože já to vysílám ven, ale je to ten graf, který jsi říkal, G7 plus BRICS. No a on se pohybuje, jo? No, on tam tabulka tu je. Tak ne tabulka. Tam je to video. Jo, ty myslíš video? Já myslím o tabulku teďka. No, to video je ukáž, aby to viděli v dynamice. Dobře, vydrž, takže to už je ale jiná písnička. Takže si dáme... Šup, tak to já musím kliknout. Tohle sem... Tak. Ještě chvilinku. Vážení přátelé, taky dovolte mi zatím, než to doklikám, tady poděkovat Janě Beldíkové a Vladimíru Šustkovi za příspěvek. Přátelé, samozřejmě, vy, kteří jste tady poprvé, dejte si tlačítko, zmačkněte tlačítko odebírat, aby vám systém vždycky upozornil, kdy budou další videa. My jsme si řekli, že budeme dávat SPPP. No, kdybys mě zabil, ty varo. Já jsem si to tady totiž jako uložil, abych to měl hned po ruce. Než to najdeš, ano. Já si ti to poslal mailem, než to najdeš, tak jenom řeknu pár slov k tomuhle. My třeba si uvědomit, že Sovětský svaz vlastně v roce 55 se stal druhou nejsilnější mocností. Jo? Nejenom z vojenského hlediska, ale i z hlediska ekonomického. Jo? Potom vlastně další vývoj za Chruščova, Brežněva a dál, než po Gorbačova, de facto ten význam sovětské ekonomiky, on nedá se říci, že vyloženě upadal, chátral a tak dále, ale byl dehonestován. A tím pádem docházelo k tomu, že i občané socialistických států byli orientováni na to, jak v té západní Evropě lidi žili dobře, mohli si nakupovat a tak dále, ale naši občané si neuvědomili jednu věc, že ty lidi měli sociální výhody díky tomu, že ten západ je musel poskytnout svým občanům, protože i západní občané je viděli na východě. A vlastně, aby nakrmili ty finanční produkty v 70. letech, půjčky, hypotéky a tak dále, aby ty lidi měli. A o tom vlastně lidi nevěděli. Takže hlediska ekonomické síly, teda říci, že ten systém socialistický byl mnohem stabilnější a byl, řekněme, rovnoměrně
narůstající z hlediska ekonomiky. Samozřejmě v porovnání s tou expanzí třeba Německa, tak se to mnohým nelíbilo a byli jsme všichni jako na udivení, proč se nám to nedaří, když jim se to daří a tak dále. Je to na další rozbor. Ale po roce 1991, kdy nám bylo hodně slibováno, dochází k likvidaci sociálních opatření na západě. Když si vzpomenete, dochází i k relativnímu úpadku ekonomiky státu. A lidi víceméně se sice měli lépe, aspoň u nás, ale žili především z nastartovaných dynamiky z minulých let, ať to byly úspory, ať to byla dynamika ekonomického rozvoje a tak dále. Ale postupná deindustrializace ekonomiky státu prostě vedla k tomu, že my dneska, jak říkají mnozí, nevlastníme nic, nemáme nic, nemůžeme nic. Jo? Bohužel tam jsme se dostali za těch úspěšných 30 let, rozvitého kapitalismu a v podstatě, když to vezmu, vlastně tohleto si uvědomil i Putin, že jo, a vlastně si to uvědomil už Jelcin, protože Jelcin poté, co ho Clinton opustil ve vztahu Jugoslávie, jo, to jenom si podotknu takovou malou poznámku, že ten, kdo tvrdí, že severoatlantické struktury jsou zárukou míru, tak ano, na to jako severoatlantická struktura, která bezdůvodně zaútočila na Jugoslávii, je skutečně garantem míru. A v podstatě si to Jelcin uvědomil, při těch poslouchal jsem přepis telefonických hovorů, které zaznamenal Clinton. A tam jsou strašně zajímavé momenty, kdy Clinton něco slibuje Jelcinovi a za další pár hodin se ho ptá Jelcin, proč to neudělá a on mu vysvětluje, že potřebuje ještě něco a ještě něco. Prostě oddával momenty tak, aby Jelcin nemohl zasahovat. Jo? Proto třeba provedl šéf Rady bezpečnosti Ruska operaci za zády Jelcina, to bylo na ochranu Prištiny proti Angličanům. Jo? A de facto se to strašně Angličanům nelíbilo, ale Jelcin pochopil, že to se děje, že najde ten americko-anglický a no řekněme ten světový kapitál vlastně rozebírá ruské suroviny a zdroje, tak na základě toho de facto on neudělal nic jiného, než prostě se rozhodl, aby se vyvázal ze svých závazků vůči západu, tak de facto předává svoji moc tomu Putinovi. Putin přijímá opatření, kde nejdřív nabízí Američanům a celému světu spolupráci, že jo, dá dispozici, ale ve prospěch Ruska surovinové zdroje, což Západ nepřijímá a v roce 2007 v Mnichově naposledy se snaží Putin ve svém projevu říci, že bylo by dobré zabezpečit i mír bipolárním světem, tak jak to bylo v roku 89, kdy existovaly dvě mocnosti, tak bylo by dobré, kdyby vznikl bipolární svět na základě euroazijské spolupráce proti mimo euroazijské spolupráci. V Mnichově se mu tehdy vysmáli, že v roce 2008 v Austrálii došlo ke konfliktu ohledně mapy, kde byly zakreslený, jak si Západ představoval rozčtvrtění Ruska a vlastně od té doby se stává Putin, ne, jako bych řekl, ne dvakrát přítelem Západu a dochází na základě provokace. To bohužel u nás se hovoří, že to byl Putin, který zaútočil na Gruzii. Není to pravda, podívejte se do historie, pořádně do časového harmonogramu, že Saakašvili, který se vrátil z Ameriky, stal se prezidentem Gruzie, nechal, Američani mu vyzbrojili armádu, tak Saakašvili zaútočil na jižního Osetii, že, která byla tehdy součástí Ruska a samozřejmě to vedlo i k tomu, že Rusové prostě odrazili vojska a de facto už se blížili k Tbilisi, kdy Putin zakázal, aby vojska dál nastupovali na Tbilisi a byla uzavřená dohoda na hranici, které dneska známe. Jo,
Abcházie, Osetie a Čečensko. To bylo rok 2008. Jo? A teď si vemte, že vlastně tehdy za tohle sto se vymysleli sankce, byly už začaly první sankce proti Rusku. Prostě oni potřebovali to Rusko oslabit. To byla ta politika právě těch anglosasů, jo, toho deep state, který potřeboval oslabit jako Rusko, aby se mohli dostat k levným surovinám. Že jo? A vlastně tahle ta hra pokračuje dál. O té Ukrajině ani nemusím mluvit. A zase, každý, kdo si vezme přesný harmonogram událostí, tak ty řeči, že Rusko napadlo na Ukrajinu, jsou absolutně nemístní, protože ten postup událostí jako byl samozřejmě, že tam pomáhali doněckým a luganským dobrovolníci z Ruska, ale to nebylo Rusko. To je zajímavé, že dneska to umí Západ rozlišit a tehdy to neuměl rozlišit, on to nechtěl rozlišit. To zaprvé, jenomže co bylo svinstvo, bylo to, že Turčanov jako šéf tehdejší Ukrajiny, že prezidenta nebylo, premiér nebyl dosazený, tak Turčanov jako šéf parlamentu dal rozkaz ukrajinské armádě zaútočit na ten Lugansk a Doněck. A v podstatě to byla armáda, však v Americe platí zákon, že armáda nesmí operovat proti svému obyvatelstvu. Že jo? A tady Turčanov dal jednoznačný rozkaz a když se podíváte na některé záběry, prostě se divíte, že v mírumilovném Doněcku lítají tanky a obrněné vozy s ukrajinskýma praporama, jak vyšinutý, a to byl, prosím vás, duben 1914. Jo? A potom následuje ta zvůle toho Azovu a pravýho sektoru. Chci říct 2014, jo? Duben 2014. To jsem řekl. 1914, to si vzal o 100 let zpátky. To, pardon, díky. 2014, pomluvám se, jo? A tam potom byla ta zvůle toho Azovu pravýho sektoru, to se stalo v Tbilisi a v jiných místech, že jo? A de facto teprve až potom, když to pokračovalo a ten tlak ozbrojený pokračoval na tyhle ty lidi, kteří chtěli prostě referendem získat jazykovou autonomii, oni se nechtěli separovat, jo? Oni prostě chtěli pouze potvrdit, že můžou svým jazykem ve své jazyce se učit, jo, že můžou mít úřady v jazyce ruském a tak dále. Nic jiného nechtěli. Podívejte se do historie na záznamy referenda ohledně tohle z toho, co rozbili právě ten pravý sektor a kyjevská junta. Takže z toho důvodu a Rusko zahájilo útok až poté, když prostě tam začala genocida obyvatelstva, tak Rusové v srpnu, Putin dává rozkaz své armádě až v srpnu 2014. Jo? To znamená, kde, že Rusko zautočilo. Rusové tam přišli a de facto vytlačovali z těch území vraždící bestie, které tam řádili. A stačí na to mít výpovědi řadových občanů těchto oblastí. Teď víte velice dobře, že nakonec jim bylo nabídnuto, že se můžou vzdát, že bude amnestie. Tak mariupolští se vzdali, no a místo toho, aby byla amnestie, tak zastřelili velitelé mariupolských jednotek. Takže absolutně nedůvěra, nevěřit a konec. Já nechci rozebírat Ukrajinu dál, ale jenom chci říci, že ta geopolitika byla jasně směrovaná. To, co dneska všichni víme, je to, že a to, co se vkládalo Bismarckovi do úst, že Ukrajinu je třeba postavit proti Rusům, tak o to vlastně šlo. Vemte si, že v tom roce 2014 už Angličani stavěli první základnu právě v příhraničních oblastech Doněcka, Luganska, v těch oblastech stavěli první. Za druhé, ve Lvově už cvičili ukrajinské vojáky a velitele. V roce 2014 tak někdo vykládá, že to byla mírumilovná mise, že to prostě bylo jenom na obranu demokracie a tak dále. Ne, to bylo jednoznačně postavený, bych řekl, agresivně proti Rusku, které se nechtělo vzdát, nechtělo dovolit, aby světový kapitál prostě je postupně vyždímával. Že jo? A to v tom, jako ta ruská autokracie, jak oni říkají, prostě jim vadí. Kdyby tam byla ruská autokracie, která by je poslouchala, tak by jim autokracie nevadila. To si řekneme na rovinu. Takže vlastně
ta geopolitika se takhle vyvíjela a teď si vemte, že když se podíváte, už si to našel, jo? Ještě jednou? Teď jsi mi přeskočil? Už si to našel, jo? To video. No, jo? Jasně, jak jsem to omylem pustil, no tam je nějaká muzika u toho ještě, takže teď já ji stlumím. Že to lidi viděli, jo? Můžeme to pustit znovu vedle tebe, jo? Ne, tak když to... Ale budeš to okomentovat, jako... No, já to pustím ještě jednou. Když to pustíš ještě jednou, vidíme, že v podstatě ty státy BRICSu od toho roku 92 postupně posilujou a G7 oslabuje. Ale pozor, jo, když já jsem ti poslal tabulku, jo, a když tu tabulku dáš na obrazovku, tak bych jsem chtěl upozornit lidi na jednu věc. Součet podílu na světové ekonomice hrubém produktu, jo? Hrubé domácí produkci, součet G7 a BRICSu je stále stejný. Když se je tam ta tabulka zavěšená? Počkej. Teď dojel ten klip, víš? Jo. Já nevidím, takže jako. Já vím. Nemusíš vidět všecko. Tak, G7 plus BRICS, máme tady Excelovou tabulku, 3, 2, 1, teď. Tak, a G7 plus BRICS, když se podívají lidi a vidí ten žlutý řádek, tak vidí, že v součtu jejich podíl na hrubém domácím produktu světa se nemění. To znamená, že když oslabuje G7 a posiluje BRICS, že si vzájemně zaměňují postavení. Jo? To je vidět krásně, právě jednak na tom grafu a jednak, když se podíváte na ten řádek modrý a červený. Uhum. Jo? Jak krásně se to zaměňuje. Jo? A pod tím jsem schválně rozšifroval, jo, nárůst Číny, která představuje dneska polovičku BRICSu, jo? Indie, která v posledních letech poroste, teď jako roste, jasně, no. Ale stagnuje v tom, těch podílech stagnuje Rusko, Brazílie a Jihoafrická republika. Jo? Jo, ty jdou furt stejně, no, to je vidět. No. Ty jdou furt stejně. Teď vzniká jedna otázka, že při tom rozdělení ekonomiky světa, to se momentálně děje, jo, že jak se bude vyvíjet. Já nebudu mluvit o připojení těch dalších států, jo? Ale jak se bude vyvíjet kapitál, který vkládá třeba Čína do těch rozvojových států, kde zaměňuje vlastně Spojené státy americké a Británii, jo? Tak jak se tam bude chovat ten čínský kapitál? Jestli půjde jenom do těžebného průmyslu, do infrastruktury, jo? Nebo půjde taky do industrializace těch zemí, aby se pozvedla jakoby jejich úroveň, aby se tam vyrábělo spotřební průmysl. Jo? To je to, co prostě kolonie nedělali. Kolonie státy nedělali. Že oni používali tyhle ty země pouze jako zdroj surovin, že jo? A odbyt hotových výrobků. Jen tam neříká vám to nic, že zdroj surovin a odbyt hotových výrobků. Teď tohle to s náma dělala Evropská unie od roku 90. Oni nepotřebovali naše hotové výrobky, oni potřebovali odbyt svých výrobků na náš trh. Tohle to teď udělali s Ukrajinou, že Ukrajina je dobrá na zdroj surovin, ale i na odbyt hotových výrobků, ale ne, aby se rozvíjela industriálně. Oni toto nepotřebují, oni potřebují tu přidanou hodnotu dělat u sebe, že jo? Ten kapitál to je tak postavený, ten zisk z toho se generuje a daně jdou do rozpočtu těch vyspělých kapitalistických států. Takže vlastně jde o to, jestli ta Čína půjde, půjde trošku cestou tou sociální, aby podpořila rozvoj těch jednotlivých území. Rusko momentálně, když vidíte, že tím, že vlastně mnohatní problémy samo se sebou, co si budeme povídat, tam nejde jenom o ty sankce. Rusko vlastně dlouho rozvíjí vlastní průmysl. No, de facto se spoléhalo na to, že si za suroviny nakoupí všechno. Jo? A teprve, až když se začaly objevovat sankce a začala blokáda, teprve tehdy se mění i struktura dovozu Ruska z hotových výrobků a spotřebního zboží na technologie.
mu to poukazovali poprvé, ani před 5 asi, nebo 6 lety, že Rusové začínají víc a víc nakupovat technologií, to znamená, že začínají se industriálně vyzbrojovat. To samé, ještě kromě toho, Rusové i otevírají ekonomiku čínskému kapitálu, že jo, a dávají prostor každému, kdo chce prostě spolupracovat na základě win-win. Jo? A je tu jedna taková věc, že ve světě se víceméně začíná formovat, že Čína jako taková by měla být pro svět základnou vědeckou a industriální, jo? Výrobnou, že jo? Rusko, Brazílie, Rusko, Brazílie a Afrika, že by měly být zemědělským zdrojem, jo? A v podstatě potom samozřejmě, že Rusko, částečně Čína, Afrika by měly být zároveň i surovinovým, surovinovou základnou pro tyhle ty státy. A o to vlastně všechno přichází. Takže v rámci té geopolitiky vlastně nastupuje potom Amerika, která začíná cítit, že přichází v Afriku, Latinskou Ameriku a vliv ve světě, tak hledá právě ten kapitál, ten oligarchický kapitál, hledá nové zdroje a ty nové zdroje vidí, že je může mít jedině z Evropy. Takže celá ta záležitost ukrajinské války je vlastně spojená s tím, že Američané potřebují slabit evropský průmysl a evropskou ekonomiku, by mohli se stát dodavateli sami, aby byli pouze přijímateli surovin a zpracovateli dohotové produkce. Takže takováhle filozofie se mi tam jeví, co se týče tohle. A samozřejmě tomu nasvědčuje i přesun centra ekonomického i finančního z Anglie do, co se týče ekonomického, to znamená, že z Ameriky, respektive z anglosaského světa do Číny, a co se týče finančního, z Londýna do Šanghaje. Jo? Samozřejmě, co se týče toho vojenského potenciálu, to centrum zůstává mezi Ruskem a Amerikou, ale u Číny je to otázka času, kdy začne být s tím vyrovnaná a jako se může dohánět, ale ona nepotřebuje dohánět atomové zbraně. Ona půjde po konečných zbraní a tím pádem se vyrovná. Když se potom jsem se ještě díval na další věci, tak je třeba si uvědomit, že Čína dneska vyrábí 12krát více oceli než Spojené státy americké. Přepočtu na hmotu, tak Čína vyrábí zhruba 1 miliardu tun a Spojené státy americké 86 milionů tun. Velký rozdíl. Co se týče uhlí, tak Čína vlastně kryje 50% světové těžby. Co se týče vzácných zemin, tak Čína zabezpečuje 70% světové těžby, přitom 90% sami zpracovávají. Co se týče aut, Čína vyrábí 27 milionů kusů, je to 3x více než USA a je to 1/3 světové produkce. Co se týče hliníku, tak vyrábí 40 milionů tun a USA 0. Takže u USA, Spojené státy americké, a hliník je velice potřebný pro kosmický a letecký průmysl. A suroviny pro farmaceutický průmysl představují Číňani zhruba 70% světové těžby. Bych vás ještě trošku podráždil, Peťo, tak jsem si vzal poznámky z jedné přednášky, kde po roce 1991 se vyhodnocovalo, jak Američani ozbíjeli svět. Jo? A jak jsem prvé říkal, že anglický loupeživý systém, tak samozřejmě tím, že jsou to anglosasové, tak vlastně ten loupeživý systém patří i do Ameriky. A jen tak pro zajímavost, pro vaši informaci, tady to teď přečtu z tabulky, že Spojené státy americké vyvezly do USA v roce 73, vyvezly, nekoupili, ale vyvezly, jo, z Vietnamu 17 tun zlata a 5,7 desetin tun zlata oni zablokovali zahraničí. Jo? V roce 82 s Velkou Británií z Falkland
odvezli 135,5 tuny zlata. V roce 86, když sankcionovali jeho Africkou republiku, tak získali 467 tun zlata. 2003 Iráku sebrali 127,5 tuny zlata. Líbii v roce 2011 144 tun zlata. Ukrajině zatím v roce 2014 jenom 14 tun zlata. Uvidíme, co bude dál. A po zrušení Varšavské smlouvy si ze spřátelených nových států odvezli z Bulharska 160 tun, z Maďarska 60 tun, z Československa 56 tun, z Rumunska 50 tun a ze státu bývalého Sovětského svazu cirka 1000 tun. Odhadem je, co dělali tyhle z analýzu, tak jejich odhadem je to, že od roku 71 museli nakrást Američané cirka 5000 tun zlata, protože se zlaté rezervy zvýšily z roku 71 ze 3000 tun na dnešních cirka 8000 tun. Takže tohle je demokratická vláda západní civilizace, která není nic, která je nejlepší na světě, která má ty nejlepší hodnoty, které prostě vykládá pan Fiala, že se k ním hlásíme. Já se nehlásím. Loupeživým systémům já se nehlásím, zlodějům, bohatství jiných států. Já s tím nesouhlasím. Pokud pan Fiala s tím souhlasí, tak aspoň vyjadřuje svoji povahu a svůj charakter. To se týká i ostatních politiků v jeho vládě, který jsou s ním zajedno. Takže to jsem jenom jako k tomu chtěl poznamenat z tohoto hlediska. No. Já ti do toho vstoupím, protože aby jsme, jako my nejsme dezinformační médium, takže musíme upravit důležitou věc na pravou míru. A sice Američané v Československu v 90. letech nic neukradli. Oni to odkoupili za svoje dluhopisy, na to pozor, a za velmi výhodných podmínek pro ně teda. Ale i náš pan guvernér potom byl řádně oceněn cenou, myslím, bankéř roku nebo něco takového, opravdu prestižní cenou, za to, jak levně a rychle předal Američanům, potažmo buví komu, ty tuny zlata. A takže tady to musíme prostě uvést na pravou míru. My jsme za to dostali ty papírky počištěný dluhopisy, no. A další cena aktiva. Takhle to tenkrát bylo řečeno, že? Jo. To tak. Takže je to tak. Každopádně je to tak. Každopádně vidíme, že v jakém světě žijeme, že jo, a kam se bude vyvíjet. De facto dneska česká ekonomika je tím, že je v tom prostoru, ve kterém se nachází, to znamená v prostoru, který je deindustrializován dále, je zbídačován ekonomicky i nadále, protože je takovým způsobem rozebírána celá Evropská unie. Američané dělají všechno pro to. Jen tak mimochodem už se stabilizovali i věci, co se týče britské účasti na výbuchu na Krymském mostu. Jestli si vzpomínáš, jednou jsem ti říkal, že mám video, kde je jasně vidět, že nejdřív lítaly jiskry, jo, ze strany od moře a teprve následně byl výbuch auta. Byly to slovní vteřiny rozdílu časového, ale bylo to odsledovatelné. Jo? Takže a dneska jako se to už přiznává. Samozřejmě Britové ve své politice dneska velice to tlačí na Ukrajince. Víte velice dobře, že se nedávno Ukrajinci přiznali k účasti na útoku na ten Krymský most. Prostě Britové vždycky si najdou nějaký obětní beránek. To se týká i plynovodu, který prostě ve spolupráci s Američanama zlikvidovali. Dneska za to můžou Ukrajinci, jo, kteří údajně tam nechali nějakou botu, jo, zpětně Bulharů, kteří se tam nechali někde označkovat.
Prostě ty pokusy těch Angličanů svalit prostě tyto věci vždycky na někoho jiného je normální. To je právě ta skrytá moc, která prostě postupuje tak, jak postupuje. Jo? A teď si vezměte Skripaly, vezměte si Vrbětice. To všechno jsou operace, které měly postavit třeba u nás českou vládu proti Rusku. Prostě použijou jiný nástroj, jiný její instrument. Co se týče Skripala, to byla vyloženě otázka rozfoukání rusofobie, to naše strachu, že to udělají tady. Vrbětice strach, že oni nám to tady vyhodí do povětří. Teď nám půl roku předtím ještě tvrdili, jak chtěli ricínovým olejem otrávit naše významné politiky, že jo, městského charakteru. Takže tohle to všechno je hra té rusofobie na to, aby se lidi báli, aby začali nenávidět toho, kdo je označen za původce toho strachu, vlastně proti němu se postavili. Skutím je třeba se... Ano? Já bych to jako ještě shrnul, protože já si všim, že prostě ta Anglie používá tu Ameriku jako tu pěst, jo, protože Američani prostě mají tu armádu velikou, schopnou čehokoliv a oni se vždycky nějak dohodnou, ty Angláni s Američanama, a dělají věci, které jim vyhovují, ať to byla Líbie, Sýrie, Irák, Irán a tak dál. Ale já vzpomenu na roky starý vysílání, který jsme tady máme, teda záznam z litoměřického odborného semináře, který mám tu čest organizovat ve spolupráci už no, strašně let. A tam vystupovali lidi už, řekněme, v roce 16, 15, 16 a tak, specialisti jako Míla Ransdorf, samozřejmě Ivan Kratochvíl a další Oskar Krejčí a Ilona Švíliková a tohle, ale vlastně všichni tenkrát upozorňovali na to, jak se budou nás snažit natlačit proti Rusku. Jo, že už tenkrát to bylo tak viditelný a jasný těm lidem, kteří něco vědí o té geopolitice, o tom světě, tak prostě upozorňovali, pozor, tohle, o tohle se hraje, tohle to takhle je připravený, jo. A třeba Ivan Kratochvíl tenkrát říká, jediná brzda toho celého, proč ještě není válka, tož bylo, jste vy, obyčejní lidi. Že do toho prostě nechcete jít. Jakmile byste byli víc nastartovaný, víc jako to podporovali, tak hurá do toho. A vlastně všechno to k tomu směřovalo už roky zpátky a lidi na alternativě to už věděli, že jo. Takže to je jenom na potvrzení toho, co říkáš. A vidíš to. A jestli chceš, tak zavolám Ivanovi Kratochvílovi, aby to potvrdil. Mimochodem, Ivan byl totiž taky vlastně, že jo, v Doněcku a se podívat. A tenkrát... Za to byl odměněn. Za to byl po zásluze odměněn demokratické zemi, ale ještě předtím stihl udělat přednášku, kterou máme taky tady na YouTube, kterou taky dělal ve Štětí tenkrát, kde vlastně byl krátce po tom, co přijel. Prostě tak jsem ho pozval a v našem kině tady o tom hovořil v kavárně s lidma a bylo to neskutečný, jo, to tak to k tomu, tak. Ale já bych chtěl prostě ještě jednou potrhnout jednu věc, jo, my ze všeho obvinujeme Spojené státy americké. Ne, Spojené státy americké jsou sami v zajetí anglosaského deep stateu, jo. Vysvětlil jsem, co to je deep state, co to je takzvaná ta hlubinná moc, hlubinná vláda. A ona vlastně se táhne, jestli si vzpomenete na začátek, když jsem hovořil o těch čtyřech krastrech, to znamená těch čtyřech seskupeních, tak hned na prvním místě jsem hovořil o těch severoevropských dynastiích, jo? Hlavně anglosaských a podobně. A je třeba si uvědomit, že oni jsou prorostlé. Jo? Dneska se bavíme o tom, že na vrcholu té pyramidy sedí nějakých 13 rodin, jo? Kterým Rothschildové spravují
spravujou majetky. Jo? A prostě oni všechno dělají proto, je nezajímá Amerika, je nezajímá žádný stát. Oni jsou nad státy, proto existují národní korporace, které jsou prodlouženou rukou taky. Ale je třeba si uvědomit, že vždycky oni někoho nastrkujou. Jo? Ta Velká Británie takovou, jak bych to pojmenoval, jakoby vládní mocí, jo, která realizuje jejich plány, které oni připravují dlouho dopředu. Protože vezmi si, že já jenom na to upozorním, že tak, jak jsem vzpomínal, že v roce 1904 Japonci podepsali smlouvu, teda Britové podepsali smlouvu s Japoncema o podpoře ve válce a se zbraněma a hned na to byla válka s Ruskem, jo? Tak nějak uniká lidem, že v lednu tohoto roku, myslím, že to bylo 11. ledna, podepsalo Japonsko smlouvu s Německou Británií o rozmístění zbraní. Úplně podobnost čistě náhodou, že? Zrovna když prostě se přemýšlí o tom, že Japonsko začíná přemýšlet o Kurilských ostrovech, o Sachalinu, o Kamčatce, jo? Tohle to všechno. Takže tam hrozí právě útok na tyhle ty oblasti, že jo? Někdo může říct, si to si nedovolí. Já dneska už nevěřím ničemu, protože to, co Angličani předvádí, je něco nádherného. Vemte si, že když začala operace na Ukrajině, tak se každý bál poslat i plynové masky na tu Ukrajinu. Jo? A v tomto roce už se posílají zbraně zásadního charakteru válečného. Ale je zajímavé, že třeba když se řešili otázku, si vzpomeňte, že jak každý říkal, že ne, že tanky to ne, a radši ne a tak dále. A najednou do toho vstupuje Londýn, říká vy, volové, podívejte se, já jim pošlu 4 tanky a uvidíte, co se bude dít. No poslali 4 tanky na Ukrajinu, hned na to Německo jich posílá, X10, Češi posílají svoje tanky, Poláci posílají svoje tanky, všichni posílají najednou tanky. Prostě Londýn je ten, který odšpuntovává, jo, ten proces růstu té konfrontace, jo. Prostě ten deep state anglický umí vytvářet konflikty a jejich usměrňování, jo. Na to bychom si měli jako si toho víc všímat, jo. A v podstatě si vemte, že teďko nedávno i s těma raketama, jak to bylo. Byli to Angličani, kteří první udělali ze sebe příklad, poslali raket a teď Francouzi to tam douvali dve velkým. Jo? Prostě oni jsou ti provokátoři, kteří prostě jsou v pozadí, mají nastrčený vždycky někoho. Ať jsou to, konec konců i ty Američani jsou nastrčený, když to takhle vezmeme. Jo? Když jako si to probereme. A v podstatě my nemůžeme bojovat, samozřejmě musíme bojovat proti americkým základům nebo americké smlouvě, protože je to nástroj toho deep state, který chce ovládat svět. Jo? Takže v tomhle je celý ten problém. A jak se to bude vyvíjet? No, bude se to vyvíjet, že zřejmě se Evropská unie rozpadne, jo, v podstatě Deep State už pomalu na to nebude potřebovat, protože si můžeme smlouvu v Tichém oceánu, že jo, anglosaskou, kde si udělali na základě této válečné smlouvy nebo vojenského paktu si udělali de facto Tichého oceánu vnitřní oceán, jo. Takže ten postup takzvaného zmocnění se světa jako mořské státy, prostě on to pokračuje od toho 16. 17. století, furt to postupuje stejnou cestou. Proto jsem nějak se snažil poukázat na ty vývojové etapy, aby jsme si uvědomili, že ta rusofobie souvisí s tímhle s tím. Vy si vemte, že jo, bavíme se dneska o nenávisti Ukrajinců vůči Rusům. Dobře, ale to bylo jasně uměle vytvořené. Jo? Protože proč by Malorusové
měli nenávidět Rusy. Já umím pochopit, že Haličani, kteří byli vedeni Rakouskem, Uherskem a Pruskem k tomu, aby se postavili Malorusku a Rusku, tak umím pochopit, že se jim to nelíbilo, potom byli součástí Polska, tak si vytvořili nacionalistické osvobozenecké hnutí, ale ne proti Sovětskému svazu, proti Polsku. Jo? To jsou takové základní momenty, které se přezírají a lidi si to ani kolikrát neuvědomují, jak to vlastně celý bylo. Jo? A v podstatě tenhle ten boj v tom světě, jak pokračuje, my bychom si v prvé Slovenii měli uvědomit, právě to, že existuje nějaká sounáležitost, jo? Protože Anglosas, který vyrostl a vypěstoval ten nelidský kapitalismus, doslova nelidský, protože kapitalismus se vyvíjel i v Evropě, ale byl úplně jináč z začátku stavěný, než ho pohltil anglický kapitalismus se svými nástroji a systémy a tak dále. Jo, tou svojí netolerantností a surovostí. Ale každopádně my bychom si měli v tomto světě uvědomit, co to nás spojuje a čím se můžeme bránit. Jo, ale první, co je poznat souvislosti, které mají historické kořeny, že jo, a potom teprve to řešit. Protože například každý tady hovoří o tom, jak Poláci jsou proti Rusům. No jo, ale proč jsou proti Rusům? Protože Rusové je vyštvali z Maloruska. Jo? Je třeba si uvědomit, že v 16. století Poláci byli na území dnešní Ukrajiny. Oni že sahali od Baltu pomalu až k Černému moři, kde naráželi na Osmany. A de facto postupně byli porcovaní a byli porcovaní, tak jak už jsem vzpomínal, těmi třema státem, Ruskem, Pruskem a Rakouskem. A Rusové, na rozdíl od těch území, které si vzali Rakušáci a Rusové, tak Rusové dokonce umožnili těm Polákům, aby si vytvořili v rámci ruského impéria kvázi vlastní království, dokonce první král polského království na území ruského impéria byl milenec Kateřiny II., že jo? A v podstatě de facto Polákům tohle to nevyhovovalo, však oni potom vytvářeli ty spoury a bouřili se a podobně. Takže tam jako potom ty řežby, to není volinská, jenom volinská, která byla. Tyhle ty řežby mezi Malorusama a Polákama, tak ty byly už v 19. století. Takže ta nenávist vzájemná tam prostě postupně se vytvářela a právě ten strach Poláků, že je zase Rusové obsadí, no tak asi mají důvod se bát, když provokujou. A potom, co se týče Finska, však Finsko taky zlobí. Když se to tak vezme, Finsko dostalo nezávislost po první světové válce od bolševiků, že jo. Dostalo nezávislí. Takže kdyby ty Rusové byli expanzivní impérium, tak mě to nejde, protože v 19. století Rusko mělo 22 milionů kilometrů čtverečních, dneska má jenom 17 milionů kilometrů čtverečních. To je expanze, to je úbytek území, vážení, které prostě Rusko pustilo nebo mu bylo odebráno. To už je jedno, jak to budu formulovat. Ale každopádně to není expanze a není to příznakem agrese Ruska jako takového nebo ruského národa. Jo? Tak to jenom jsem chtěl tomu dodat. Tak jo, děkuju, Vítěho. Hele, teď já bych s dovolením obrátil list a vrhnul bych se na aktuální věc. A teď prosím tě ještě chvilinku mi vydrž, protože o kom se mluvívá, nedaleko bývá, znáš to? Jo. A teď, světe div se, ale mám tady na telefonu Ivana. A já jsem si to myslel. Počkej, já to propojím a nepropojím. Propojím ještě jednou. Znova, 3, 2, 1, teď. No, prostě zákon schválnosti. Tak,
Kolečka se točí, ty vado, ale... Ale dělá jakoby nic. Ještě chvilinku. Pánové, držte mi. Uvidíme. Tak šup. Už to hledá, už to točí, kolečka. Myslím, že jsme propojení. Halo, halo, slyšíme se? Ano. Jo. Tak. Ale já tě slyším jenom z jedné strany. Vydrž mi. Já ti zavolám zpátky, jo, teďka prosím tě, vteřinu. A nebo mi zavolej na Skype. Ne. Mám to za play. Máš za play Skype, jo? Jo. Teď ho je slyšet. Dobrý, tak... já tě zkusím propojit přes Skype a uvidíme. Tak. Ty vado, se mě vymýšlíte věci, kluci. Ty. Volku. Tak počkej. Ne. Moment. Vítě, já tě nevidím. Vidím tě někde. Tady tě vidím. Mě? Vítě, vidím. Přidám. Jsem pořád pod lampou. Jo. Smějete, kluci, ale mě to pak může zabít, tak. Ale tak, volám tě na Skype, jo? Polož to. No, polož to. Tak. Halo, halo? Úplně super, prosím tě, jenom si zapni mikrofon a bude to úplně skvělý. Tak. Hele, slyšíte se, chlapi? Víte, jo? No, já jsem tady, ano. Ivane, my tě vidíme, ale neslyšíme. Ivana, neslyším. Prosím tě, nemáš zamutovaný ten mikrofon tam v prostředku toho okýnka, nevím, přeškrtla kamera a vedle je takový mikrofonek. Mikrofon, zkus ho zamutovat, zkus ho znova odevřít, jako víš, cvak a cvak. Teď jsi ho vypnul, to vidím, a teď si ho zapni. A co? A nic. Ještě vpravo jsou takový tři tečky. Prosím tě, zůstaň takhle, neřeš to, vem si telefon na ucho, já ti zavolám, že tohle to bude na dlouho. Tak, myslím... Ano, Petře. Dobrý. Takže se slyšíme. Tak, ty si prosím tě, Ivane Stlum Reprák. Ať... Ano, ten si zrozumil. Tak, dobrý. Takže ty... Teď už je to v pořádku, jo? No. Vítěz, jsi fantastický. Ivane, mi pokoj, já se u tebe učím. Jako vzal jsi to od těch nejzákladnějších základů a jestli se zítra pozítří potkáme, tak jako strašně rád to probereme dál, protože samozřejmě na to koukáš jinak než já. Já na to koukám pořád z toho mého profesního hlediska. Ale jako myslím si, že pro, teď to řeknu, člověka nepříliš políbeného odbrojenýma složkama jsi srozumitelnější než já. Jo? Přece jenom ta profesionální deformace tady je na mé straně, teda určitě. A, díky za pochvalu. To není pochvala, to je konstatování faktu. V podstatě... Teď k tomu vlastně přicházíme k tomu poslednímu zlomu, který momentálně je nejčerstvější, proto jsme se s Petrem domluvili, že na tebe uděláme tuhletu habaďuru, a to je summit ve Vilniusu. Jo? Protože aha, to je fantastické potvrzení toho, jak ta staletá snaha britské koruny, řekněme to takhle, a těch složek stojící za ní, jak jsi to krásně popsal, takže berme to jako anglosasů, tak v podstatě zase selhala. Tak, jak dostali potlamně v Krymské válce, tak, jak dostali potlamně
po první světové válce, jak dostali potlamně po druhé světové válce, tak přesně teď je okamžik zlomu této třetí války, protože bohužel teda válku studenou tu vyhráli, to se jim povedlo. A to, že výsledek celého summitu je o tom, že najednou zjistil Zelenský, že je jako zelený mužíček jedinej mezi lidma, který mají na krku kravatu a holky krásný dlouhý šaty a nikdo se s ním nebaví, protože on je jenom pandulák, který byl použit a jeho role končí. Jo? A on jako herec přišel na to, že už teď už vlastně mu nezbývá nic jiného než opona a mám obavy, že asi se nebude mít komu klanět. Že mu nikdo tleskat nebude. Protože vlastně výsledek všeho je, že máš ještě do konce roku čas na to, aby si ještě, řekněme, si udržel nějaká území. Oni řekli, že která dobije, takže ty, že mu oni budou přiklepnout, ale on žádný nedobije. Protože jemu etekon došla šťáva, dobře, začíná se používat kazetová munice, to je, protože to je to poslední, co bylo ještě v našich západních skladech. My jsme na téhle západní straně, bohužel si musíme uvědomit. A Rusům jede výroba naprosto perfektně. Jediná naděje nás, západňáků, byla v tom, že se Rusko rozloží zevnitř a ta nádherná habaďura s Prigožinem, která teď pokračuje s tím generálem Žižek, on se jmenuje. Popov. Popov? Tak to prostě je potvrzení o tom, že pátá kolona nemá tu sílu, aby udělala to, co udělala v roce 18, mluvím o svržení cara a následně o občanské válce. To prostě neudělá, protože národ se semknul za Putinem. A i armáda stojí za ním. Takže teď už se začnou zvedat zadky z východu, startují tankový motory. Vem si, že Rusko má tolik tanků, jako celá Evropa dohromady a ještě jich spousta zbyde. A teď se začnou valit na západ. Pánové, já se chci zeptat obou, jo? Vítě to určitě veme taky. Někteří upozorňují na to, že teď je správný čas v uvozovkách, nebo jinak, teď je nejvyšší riziko toho, že by byla udělaná nějaká provokace typu špinavé jaderné bomby či něco takového, nějaký takovýhle extrémní svinstvo, aby ten západ tam byl vtažený, prostě, jo. Jak vidíte, chlapi, tohle riziko? Riziko je veliký, hodně veliký, ale ty věci už jsou rozjetý tak, že je to jenom otázka, kolik bude téct krve, kolik bude zničené a neobydlené území, té západní části Ruska, ale na výsledku se nic nezmění. Vítě, a ty? No, mě tam znepokojilo ty zprávy o útocích, raketových útocích na ty jaderné elektrárny. Ivane, víš, kde oni sestřelili tu raketu jednu? A vyšetřují Rusové, jestli to teda byl skutečně útok na tu jadernou elektrárnu nebo ne. To znamená, že už tady se blíží velká provokace, to je jedna věc. A druhá věc je, že víš, Peťo, Ivan správně říká, že dochází munice, jo, a vlastně oni už neví, po čem šáhnou. I ty Američani nakonec, když si vezmeš ten summit, jak dopadl, tak nejenom, že na těch fotografiích je vidět mužička, jak stojí prostě úplně separé, jak odstrčený od... Haló, Víťo? Sám ztratil. Víťo nám vypadl. Vypad. No. No. No tak já to za něj dopovím, jestli můžu, když tak mi pak on vytrhá v oči. Hele, už je tady. Dobrý, už jsi zpátky. Tak.
Slyšeli jsme, že mužíček byl odtržen. Ale já, slyšíš mě? Jo, teď tě slyším už, no. Aha, takže... Ty jsi nám zamrznul, víš? Aha, takže byl odtržen a že vlastně ta jeho izolace, jo, pokračuje i kvůli tomu, že je vidět, že když, já si nemyslím, že by bulharský prezident, kdyby byla jiná konstelace, že by tak tvrdě prostě s ním jednal viz videozáznamy a potom, co jako vzpomně z bulharský redakcí, jaký tam byl křik po té, co byli novináři vyhnáni, jo, a jak tam prezident řval na Zelenského a Zelenský, když vycházel, tak prostě se do i blbě vyjádřil v podstatě na margo pana prezidenta, ale každopádně toto o něčem svědčí. Druhá věc je, která si myslím, že si budou začínou si všichni dávat pozor na něho, protože i ta účast toho našeho letadla převozu těch Azovců z Turecka na Ukrajinu, kdy se porušuje dohoda mezi Ruskem a Tureckem a vlastně Ukrajinou, trojdohoda, o vydání Azovců proti těm zase zajacům, ruským zajacům, co byli předávány, včetně Medvědčuka. Do Ruska. No, Medvědčuk do Ruska. Tak v podstatě ta situace se začíná trošku obracet proti němu, protože je zajímavý, že i ten Zelenský, asi mu to začíná docházet, jo, když si vezmeš, Ivane, toho, jak se dnes Abramovič, jak prostě začíná vystupovat a jak začíná nabírat vlnu, jo, jakoby nový kandidát, tak já si myslím, že Zelenský postupně se dostává do šachové matové situace a když zopakuju, že on hrál velké úsle s Johnsonem ohledně pokračování války, protože to byly první minutové. Mu dali jasný, že musí v té válce pokračovat po té, co už byla v Istanbulu podepsaná předběžná dohoda při vyřešení tohoto konfliktu. To byly bitové Britové, který řešili a tlačili dál. Britové mu dali F6, mu dalo bodyguardy, že jo. Já si osobně myslím, že spíš ty bodyguardy jsou tam z jiného důvodu, než aby ho hlídali, jo. A každopádně ten jako takovej, myslím si, že je dost možná, že je to budoucí sakrální oběť, jo, nějakého převratu nebo změny podstav na Ukrajině. Ale to neznamená ještě režimu nebo převratu jako státního. Tohle z toho bych jsem tam neviděl. A v podstatě největší lhaní, které tam je, kdybyste slyšeli na tiskové konferenci, já jsem si schválně nechal pustit originálu, tiskovou konferenci Zelenského v Bulharsku, to byla snůška lží, které on tam valil. On prostě, víte, to je to herec. On uměl ty věci tak krásně podat, že kdyby jsem já neznal fakta trošku jinak, tak bych možná i uvěřil, protože ty emoce tady v nás jsou. Jo, krásné podání cirkusového klauna na pódium. Nádherné, absolutně. A v podstatě on už ho teď čtou všichni, vlastně proto i nějakým způsobem bude hledat to řešení a bude hledat to vyprovokování, to, co si říkal, Ivane. Protože on nebude mít jinou cestu. Protože dneska, když si vezmeš ta protiofenzíva se vyvíjí tak, že Rusové na severu začínají mírně postupovat, Ukrajinci se začínají zakopávat, jo? Začínají budovat obranná postavení. Že jo? Na jihu Ukrajinci, když postoupí, tak je to pár desítek metrů, ale ještě nedosáhli ani první obranné linie. De facto ze tří těch velkých arm, to budeš vědět lépe přesněji ty, z těch tří velkých seskupení, co měli připravený na tu protiofenzivu, jedno je zničené a druhé už je rozebíráno. To znamená, jim nezbývá nic, než potom nějaká křič. Jo? A teď je otázka, co se stane obětí toho útoku, protože ta britská provokace, si vzpomeňte, kdo začal rozhovory o tom, že
vlastně to obácaná munice, že to není tak zlé, že to tak není strašné, že to je jenom strašení lidí, že by tam byly nějaké pozůstatky a nějaké následky. Jděte se podívat do Srbska, jak jsou plné onkologické nemocnice právě v důsledku takzvané ochuzeným uranem obohacené munice. Jo? Prostě tam jsou, tam, ano, ta chůda, jako je pravda, že ona se vyléčí rychle, ale lidi ne. To znamená, že těm Angličanům, těm Anglosasům je úplně jedno, že bude zničený ukrajinský národ. A v podstatě, když jsem četl jednu zprávu jednoho generála amerického, tak on má, on v jeho výhledech války bylo, ať vyhrajeme či ne, či prohrajeme, plánujeme zničit 1 milion ukrajinských obyvatel. Zničit, zlikvidovat, tam bylo doslova napsáno. A takže to jsou ty cíle. A dostáváme se ke Klausovi Švábovi a jeho snahám o půl miliardu a miliardu a dneska půl miliardu. A jo, dostáváme se k davoským úvahám, další klub, že jo, v Deep Stateu. A v podstatě nakonec vidíte, že oni cíleně vedou k tomu, aby se docházelo té snížení toho počtu obyvatelstva na světě. To odpovídá i výsledkům konference v Santa Fe před 3 lety, kdy doslova byla jeden blok otázka stavu demografii, jako demografického stavu na světě, kde účastníci této konference se shodli v tom, že se to nedaří od toho Římského klubu prostě řešit tomu snižování, že sice stagnuje, jako mírně se podařilo přibrzdit růst počet obyvatel, ale potřebujeme, aby to šlo dolů. Oni dneska, té, co byly odhalené ty laboratoře na Ukrajině, s těma biologickýma látkama a podobně, jo, které byly údajně i geneticky orientované, já tohle neumím potvrdit, to by musela Peková se k tomu vyjádřit, ale ona se k tomu vyjádřila několikrát. Já vím, já teď mluvím o tom útok na ten Bílou, jo? Na Bílou Rusu oni a především na ruské, Slovany. Ukrajinské a podobné, jo? Ano, především Slovany. Takže tohle je jedna ze zbrojní. A teď oni vlastně jsou v situaci, že to bylo na OSN v dubnu, myslím, to bylo projednáváno v OSN na konferenci, jo? A vlastně oni teď nemají odvahu tu zjistit, spíš, že nula přiznala v americkém kongresu, že takové laboratoře tam byly, ale nebyly orientované geneticky, tak jak se tvrdí, že to nebyly biologické zbraně. Takže ta situace, že Rusové budou muset použít jadernou zbraň, aby zachránili sami sebe, Já začínám vidět trošku opačně, že to bude někdo jiný, kdo použije jadernou zbraň. A de facto to byli Ukrajinci, kteří první hovořili o použití jaderné zbraně. I to byla Tymošenková v prosinci 2008, jo? V prosinci 2008, Tymošenková. Vzpomeňte si v září 2021, co říkal Zelenský o použití jaderných zbraní proti Rusku. Takže a oni budou tvrdit, že Ukrajinci nikdy nic takového neřekli, ani jejich propagandisti, když je poslouchám. To je prostě nehoráznost. Takže oni nás postupně učí na to, že jaderná válka může být, až to není strašné. Víťo, to je nebezpečné. Ona je připravovaná jaderná válka v Evropě. V Evropě k tomu, aby byla zasažena jenom Evropa. A to je to, co se snaží Rusové nedopustit, jo? Protože Evropa to je jejich zadní západní dvorek, Ukrajina je jejich historické území a to oni potřebují mít čisté. A jestli dovolíš, já se omlouvám, že jsem ti sem takhle vlez, jenom jsem se snažil, super. Aby se to konkretizovalo, když už máme tu aktuální věc.
A já zase honem rychle utíkám, protože už mluvíš 2 hodiny a tebe už musí určitě mluvit. Já vím, že Fidel Castro dokázal z patra mluvit 5 hodin a ty to dokážeš určitě taky, ale já si překonat že... Putina. Takže já ti přeju, aby si to uzavřel sám hezky a Peťo odpojí mě. Dobrý. Díky moc. Jo, vypni si Skype normálně a to děkuju. Ahoj. Díky moc. Ahoj, ahoj. Tak já bych ještě Peťo jenom dovětšil věc, jo. Výklad pro hry studené války. Právě z hlediska Deep Stateu, to neprohrál Sovětský svaz. Ale prohráli ten, nebo jak by to řekl, prohráli tu válku, studenou válku, prohráli zpravodajské služby. Já to zkusím vysvětlit. Jde o to, že de facto MI6 svoji zpravodajskou hru na území Sovětského svazu tak, že postupně si zvykala elita Sovětského svazu na to, že by mohli být na takovém postavení, jako jsou elity západní Evropy a celého světa, vlastně tím pádem si s nima sednout za jeden stůl. A když došlo nakonec k rozebrání Sovětského svazu, jo, a rozbití systému, tak ty západní elity je nepustili k tomu nejlepšímu stolu. K tomu druhému je pustili, ale ne k tomu nejvyššímu. To bylo prozření pro tu elitu a vlastně dneska tím lítovým vysvětlákové. Přesně takhle Britové nepustili ke stolu ani ty zrádce, kteří napomohli zavraždit Karla Nikolaje II., kterého měli vyvést a nechtěli ho vyvést z toho Ruska. Jo? Přesně takhle zacházeli se všema, těma, kteří zradili tu východní Evropu, prostě je nevzali ke stolu. Oni je pouze využili, to skončilo. A to samý vlastně bude teďko se Zelenským. Bude využit a to bude všecko. Jo? Takže bohužel... To... Víťo, já ti moc děkuju za tenhle ten úžasný pořad. Bohužel teda, přátelé, nepustili jsme vás ani do chatu, teda nepřečtu nic, protože už je za chvilinku 10. Já myslím, že tohle ten výklad byl úžasný a hlavně je to krásně propojený historicky a navazuje to a každému, nebo je to prostě podaný srozumitelně pro lidi, kteří třeba ten dějepis nehltají až tak, jo, ale díky tomu, že ty jsi to vzal prostě od začátku vlastně postupně chronologicky, jo, tak si myslím, že to chápe, že to chápeme prostě, že víme, o co jde. Otázka zůstává, když se podíváme do budoucna, jako myslíš si, že ten vliv anglosasů jako poroste, bude stejný, myslím toho Deep Stateu nebo těch, kteří tahají za provázky, prostě to, co se tady vždycky říkáme, nebo dochází tomu, že díky nástupu BRICSu třeba tady budou nějaký, řekněme, změny, přesuny těch mocenských center a tak dál. Dokážeš to nějakým způsobem, troufneš si to nějak odhadnout, jakoby tenhle ten vývoj? Ty seš specialista, který že jo, se plánování a prognóze věnoval dlouhodobě. Teď si mi tam zase zamrznul, to nevím, jestli jo, trošku se hýbeš. Tak by mě zajímalo, jestli jak vidíš teda ty tu budoucnost, řekněme na ten závěr, jo? A poprosím telegraficky, tak nějak, ne 2 slovama, ale několik vět. Dobře, několik vět. Že když si vezmeš, jak se situace dneska vyvíjí, jo, tak prostě Velká Británie, respektive Velké Británie, hraje o to, aby se oslabili všichni silní protihráči na světovém kontinentu, jo. To znamená, že Velká Británie určitě bude zesilovat tlak na válku mezi Evropskou unií a Ruskem, jednoznačně, a bude bránit jakýmkoliv dohodám Evropské unie a Ruska. To je jejich alfa omega, kterou oni budou prosazovat.
Dále bude Velká Británie i zesilovat tlak na vytvoření konfliktu na východě. To znamená, Japonsko se Spojenými státy proti Číně, Tchajvanu, popřípadně boj o Koreu, postupné vtažení i Ruska do této války. Jo? Za třetí, jsme tady moc nehovořili, bude Velká Británie, respektive Deep State, podporovat Turecko o vliv na Kavkazu a především o vliv v turkoidních státech. Jo? To znamená, že bude, sice Arménie není turkoidní stát, ale nicméně i o tu Arménii půjde, i o Azerbajdžán, i o Kazachstán, i Turkestán, i Kyrgyzi a podobně. To znamená, oni budou i v těch státech, které jsou povolné úplně, budou napomáhat Turecku připravovat převraty a je organizovat. Takže tohle je jejich hlavní cíl, co se týče toho. To se týče ostatního světa, tak tam se mi zdá, že oni, když vezmu si tu historii Britů, jak oni dělají tu politiku, tak oni budou hrát o to, že aby nějakým způsobem ten přesun toho ekonomického centra to jde do Číny, jo? A Čína se bude valit do té Afriky a do Latinské Ameriky. Rusové budou to saturovat svojí vojenskou silou a budou se v tom taky nějakým způsobem ohřívat. Tak de facto to ekonomické centrum čínské tohle z toho získá převahu. Angličani, které nemají sílu, mohli si kolik dělat, tím spíš, že sám Deep State podporuje přesun ekonomického centra do Číny. Jo? Včetně toho finančního. Tady je tohle z toho hra. To znamená, že sám anglický Deep State de facto to staví proti Americe. Takže oni nepůjdou proti BRICS, protože BRICS dneska je de facto nastavený proti G7, ale především proti Americe. Takže to posílení toho BRICSu těma dalšíma státama nepovede k ničemu jinému, než naplnění oslabení té G7, především Spojených států amerických. Sice Britové jsou taky G7, ale Britové vždycky byli v nějakých dohodách, kde oni si uhráli něco jiného podle sebe, že jo? Takže ty Američani nakonec budou oslabení a v konečném důsledku ty Britové zase tam uvidí svoji roli, protože oni já osobně předpokládám to, že oni se stavili tím Deep Statem do ty Číny. Komunistická strana je vývěska. Čína není komunistická země. Jo? To je třeba si uvědomit, tam je normální kapitalismus se státní účastí. Takže jako o tohle to v podstatě těm Britům jde. Asi takhle ti to shrnuje. No. Děkuju moc, takže Britové chtějí přibrzdit rozmach Ameriky, teda využít k tomu teďka BRICS. A no prostě děje se to hromada a já jsem moc rád, že ty si do toho vnes takové jako do toho chaosu do toho chaosu právě takový přehled, jo, jako neříkám řád, ale máme tam berličky a víme samozřejmě, čeho se přidržet. Já na tomhle místě doporučuji knížku třeba pro ty lidi, kteří vůbec nevědí, o co go, krásnou knihu se jmenuje Co nesmíte vědět, což napsal ty vole George. Teď mi přeskakuješ. Morris, jasně. To vypadá. Jo, Michael Morris, správně, ano. Jednička i dvojka, v obojí jsou dokonce v PDF-ku v češtině, různě ke stažení a tak, takže doporučuji pohledat na netu, dejte do Google, co nesmíte vědět a Morris třeba nebo tak. Dočtete se třeba, jak hezky o Bilderbergu mluví třeba i Schwarzenberg a další, jo, který jsou tam zapojený nějakým způsobem, zjistě samozřejmě ne úplně nejvejš, ale jo, krásný, já jsem kdysi viděl, nevím, jestli bych ho našel, ale když ho najdu, tak vám ho tam někam nazdílím, ale video třeba, jak se rozčilovali europoslanci tenkrát, když se z ničeho nic vyvolili kandidáti na tu Evropskou komisi a Evropský prezident. Kdo vás jako volil, kdo vám dal ten mandát, jo, a tak dál, prostě byl to Bilderberg, byli jste domluvený, jo, a tak dál, že to bylo, myslím, že Italo zrovna, jo, a tak dál, prostě
příklady ukazují toho, že opravdu, a ono, když se potom podíváte, o čem se třeba v těch Davosech a Bilderbergích a kde si prostě mluví, tak pak, když se podíváte zpětně, tak vždycky to dojde nějakému jako naplnění prostě toho, co oni si tam povídají nezávazně, tak najednou ty státy to začnou jako plnit. Jen tak, jako nikdo je k tomu nenutí v úvozovkách. Jo? A sami demokraticky prostě ty vlády národní zjistějí, že tudy je nejlepší cesta. A pak teda přijde, řekněme, nějaký zlobivec, který řekne třeba v době covidu, že politici The Great Reset, že fandí ekonomickému fóru, ale že oni v tom nejedou a nepojedou, no tak to si myslím, že byl poslední kapka pro ty východní mocnosti a stali se nepřáteli číslo jedna. Víťo, 22.05, hele, já ti moc děkuju za to, že ještě, jsi... No? Ještě, promiň, ještě doporučuji lidem, pokud je něco otajný, to trošku vejš, dej to malinko vejš. Tak, nejkrutější tajné společnosti v dějinách, jo, tak se to jmenuje? Ano. Skvělý, máme to. Jo, tam se aspoň pochopí, že třeba rozlišovat tajné společnosti ekonomicko-politické vládní moci a společnosti, které jsou spíš na se opírají o religiozní a zneužívání církví a podobně, jo? Mhm. OK. Dobrá, super. Mm-hmm. Tak jo, díky moc. My dva se uvidíme zítra odpoledne. S Ivanem se vlastně uvidíš taky. Přátelé, děkujeme moc za to, že jste tady vydrželi. Díky vám za vaše příspěvky, za vaše lajky, taky za to, kolik vás tady bylo. Samozřejmě dejte like, než odejdete, protože každý palec se prostě počítá. A sluníčka moje drahá, brzy přijdeme s dalším živým vstupem a čeká vás to hodně. Například Pálo Lupták, se kterým jsme domluvený, a další hosté, který vám brzy představím. Užívejte víkendu, držte se, mějte se krásně a ať to vedro zvládnete. Tak jo, ahoj a dejte si odběr. Pěkné počasí a nenechte se otrávit klimatologama. Ano. A slyšeli jste určitě už předpovědi počasí o tom, že srpen má být chladný a září má být extrémně chladné, prosím vás, takže asi umrzneme uprostřed globálního oteplování. Takže děkujeme moc, krásnou dobrou noc, dejte si odběr, protože až nás budou miliony, tak se začnou dít věci. Ahoj! Ahoj!